druhé vítězství českého závodníka. Celé Brno v tuto chvíli je na nohou. Tady je souboj druhou pozicí Janone a Simona Levčele, je český závodník na čele. Je to tady Karel Abraham. Karel Abraham vítězí na velké ceně Valencie. První historické vítězství při svém 93. závodě. Přátelé, kamarádi, dneska tady máme další motoplky. Máme tady speciálního hosta, vlastně člověka, který, jak já jsem teda tajně doufal, se téhle akce zúčastní. Já jsem si to tak plánoval už tak rok a půl jsem tak doufal, že se s Karlem potkáme, protože si myslím, že nevyužít možnost si povídat s člověkem, který vlastně ne nakoukl, ale žil dlouhý roky v tom největším světě motocyklových závodů, by byl skoro trestný čin. Povedlo se to, musím jmenovat teda díky komu, a to bylo Liboru Hubíkovi, který mi kontakt Karlovi otevřel. Máme tady Karla Abraháma. Dneska teda bohužel musím říct bývalého jezdce MotoGP. Nicméně chtěl bych se s ním bavit o tom, jaký to je závodit na motorce, jaký to je být v tom cirkusu vlastně mezi těma největšíma motorkářskýma závodníkama. Tak si udějte kafe, sedněte a poslouchejte, já doufám, to bude zajímavý. Karle, ahoj. Ahoj. Chtěl jsem říct, vítám tě, ale nevítám tě, protože my jsme vlastně na tvé domácí půdě, jsme v Brně na okruhu, v hotelu, velice příjemné prostředí, když budete mít cestu kolem, zastavte se na kafe, je to tady pěkné. Kájo, začneme hned z hurta. Jak jsi vlastně se dostal k tomu závodění? Ty jsi mladý kluk pořád a jaký to bylo, když se rozhodlo, jaký to bylo a proč vlastně závodíš na motorkách? Ona většina kluků teda pochází z závodnických rodin, jo. To já nejsem, takže to je takový zvláštní. Mně se ale motorky vždycky líbily. Naši mě vždycky říkají, že jak jsem byl malej, tak když projížděla motorka před barákem, tak já už jsem utíkal se podívat, co to tam jede. A vždycky jsem byl prostě tak trochu blázen do těch motorek. A zase oproti ostatním závodníkům jsem na to sedl hodně pozdě. V nějakých 9-10 letech jsem se poprvé svezl na motorce. Což kluci začínají ve 3, ve 4 letech, jo, že sotva chodí a už sedí na motorce a jezdí. No a prvníma závodama potom, což byl problém, že jsme potřebovali přemluvit mamku. Ta samozřejmě nechtěla, ta byla hodně jako proti. Tatínek ti fandil od prvopočátku, že jako... Jo, tata s tím byl v pohodě, ten jako samozřejmě s tím problém neměl, ale mamka jo. Ale nakonec se přemluvili, když mě bylo 11 let, nebo teda ještě 10. Já mám vlastně týden po Vánocích mám narozeniny, takže ještě mě bylo 10 a dostal jsem první minibike. Pamatuju si, že jsem z toho byl tak strašně nadšený, jsme samozřejmě museli okamžitě, ne 24., ale hnedka 25. nebo 26. to je vyzkoušet. Jeli jsme semka na okruh a minibajková trať byla tak ze 3/4 pod sněhem. Jo, ale museli jsme jet, takže jsem se svezl poprvé na tu minibajku a hrozně mi to chytlo, byl jsem z toho prostě nadšený. A šli jsme do toho, zkusili jsme to závodění, mistrovství republiky, mistrovství Evropy. Teďka samozřejmě jsme se hodně rychle zlepšovali, vytvářeli jsme takový menší tým, jo, s dalšíma klukama. Čili když říkáš, my jsme se zlepšovali, to seš jako kdo jsme my, to seš ty, motorka a tatínek, nebo kdo jste vy? Já vždycky, když mluvím o závodění, tak většinou v množném čísle a říkám my, a to protože jsem to nikdy nebyl jenom já. Že jo. Ze začátku samozřejmě s tátou jsme jezdili, takže prostě my dva jsme byli na těch závodech, takže jasně. My jsme dělali ty výsledky, tak jsem to viděl. A i potom později, když jsem byl v MotoGP, tak když byly nějaký úspěch nebo lepší, tak jsem většinou vždycky říkal my, protože to je prostě celý jako tým. Týmová záležitost. Je tam spousta kluků, který na té motorce makají, šroubují, spravují, když se něco nepovede, že, když se padá. Je tam šéf mechanik, je tam v podstatě už i celý management a všichni se starají o to, aby ty výsledky byly. Takže my ty výsledky děláme. No tady tomu rozumím, ale v těch 10 letech ještě to vidím, že spíš ty jezdíš a ty se dostaneš. Byli jsme tam státo, jak jsme byli pořád my dva. Jasné, rozumím. No a ty jsi to vzal tak jako hákem, takže ty se z 10 sveze poprvé tady na Vánoce na minibajku a pak jste si řekli, jo, tak zkusíme to a půjdeme do závodu a dařilo se, nebo jak ti to šlo? Nebo tak ono samozřejmě ty minibajky jsou taková, řekl bych, dobrá zábava pro ty malé děti a samozřejmě skvělá zkušenost, že jo, protože tam se může odpíchnout a vidět, jestli ho to baví, jestli mu to jde, jak se zlepšuje, jaký je tam potenciál do budoucna. A ten vypadal vcelku dobře. Tam to prostě šlo nahoru ty výsledky a proto jsme se rozhodli jít do 125. Tenkrát jsme založili úplně nový tým, no už myslím v těch minibajkách jsme ten tým jakoby začal existovat. Bylo to AB Motor Racing. Tam byl jsem tam já, Honza Prudík a Ondra Ježek. Tam byli tři jezdci.
No a my tři z těch minibajků jsme přešli na tu 125. Zase pamatuju si, když mě bylo, a to mě bylo ještě 12 let, protože od 13 se mohlo závodit, nevím, kdo přesně teďka, tak ve 12 letech jsem tady poprvé v Brně zkoušel motorku právě Honzy Prudíka, co měl 125. A to bylo neuvěřitelné. Pamatuju si ten první strach, co jsem měl, ani ne z rychlosti, ani z ničeho, ale z řazení. Já jsem prostě měl hrozný strach, jaký to bude řadit, jak budu vědět, jak zařadit. Jasně, a tak. Jo. Nakonec samozřejmě to je věc, která je téměř automatická, a je to asi ten nejmenší problém během závodění, ale to jsem samozřejmě tenkrát nemohl vědět, takže si pamatuju, to byla zima tady, byla fakt zima, to bylo na podzim, já nevím, ne úplně v tohle období, teďka už máme prosinec, ale nějak ten listopad to mohl být. A navíc ta motorka, si pamatuju, že Honzův tata nám říkal, nesmíte přidat plnej, protože ono to prostě zdechne, když se přidá plnej, že nebyla úplně dokonalá, řekněme, ale na to naše první ježdění byla naprosto perfektní a bylo to úžasný pocit. Taky teda ještě musím dodat, pamatuju si takový ty typický začátky, jo, jak člověk jede k zatáčce, teďka z toho, jak to byl nezvyk, pochopitelně ta rychlost za všechno, tak jsem začal brzdit. No ale moc brzo, zjistil jsem, do té zatáčky vlastně ani nedojedu, tak jsem ještě musel přidat, abych tam vlastně vůbec dojel do té zatáčky. Jo. Jasně. To jsou takový ty klasický začátky všech, jak se na to poprvé sednou. Jo, jo, tak to je pěkný, to je super. A, no a teďka mi řekni, dobře, tak máte tým, jste tři. Ještě musím jednu věc dodat, já se omlouvám. Pohodě. 2:50 jsem zajel poprvé. Okruh Brně? Jo. A teď máš rekord kolik osobní? Je to téměř o minutu dole, že jo? Je to minuta 56, tuším, 56-7, ale nejsem si úplně jistý. Mm-hmm, ale každopádně po 2 minuty. Po 2 minuty. To jako jinak. Po dvě minuty to... To je jakýsi rozdíl. To musí, když tady potom MotoGP se závodí, tak myslím, že většina kol musí být po 2 minuty. Tam není nic. Tam spod. Prostě to nejde jinak. Mm-hmm. No ale k tomu se dostaneme, neboj. Takže teďka máme ty 125 a jedeš mistrovství republiky. Jste tři a máte dobrý výsledky, povedlo se. A koho teda napadlo, půjdeme dál? Nebo to už byl takový plán, i tatínek řekl, hele, pojďme, zkusíme tu Evropu a tak? Nebo jaký to je tam, když někam zaklepat, řekne, že já bych docela rád jel mistrovství Evropy, nebo teď někdo nominuje, nebo jak to funguje? Ty začátky jsou vůbec obtížné. My jsme se rozhodli začít na Alpe Adria Cupu, což je, my jsme tomu říkali, takový malý mistrovství Evropy. Jezdil tam například třeba Gnani se jmenuje, ono se určitě možná Gnani nebo něco takového, je to Ital, a on je ze mistrovství světa, má vlastní motorku vytvořenou a tak, neskutečný člověk, bylo s ním hrozně srandy. No my jsme se rozhodli, je tady ten šampionát. A tam bylo, z začátku bylo samozřejmě spoustu takových překážek nebo otazníků, no jak bych to řekl, protože tím, jak jsme byli neskušení, tak když jsem třeba spadl, tak, nebo když jezdec vůbec spadne, si myslím, že to všeobecně platí, tak hrozně zpomalí. A teď je otázka, dostal jakoby ten člověk takový šok, že už se do toho zpátky nedostane, nebo to zase rozjezdí. Mm-hmm. Teďka, když jsem spadl v minulém roce, tak jsem na to sedl a 2 kola později za 10 minut jsem byl zpátky na trati a už jsem měl ještě lepší časy než co předtím, protože už jsem na to byl zvyklý. Ale ty začátky takhle neplatí. Takže to, že jsme byli tři v tom týmu, tak bylo určitě obrovská výhoda, protože jsme si navzájem pomáhali. Jo, já jsem spadl, posunulo mě to zpátky, ale díky ostatním klukům jsem se rozjel. To stejné platilo u těch dalších dvou. Takže to byla určitě velká pomoc. No a jak jsem říkal, jezdili jsme mistrovství Alpe Adria, nebo Alpe Adria Cup, potom jsme jezdili mistrovství republiky, jezdili jsme nějaký německý mistrovství, který tenkrát bylo jedno z nejlepších, jestli ne úplně nejlepších v Evropě, vlastně německý IDM. A tam jsme se prostě postupně zlepšovali. Jo. Na další roky teda bohužel se ten tým jakoby zmenšoval, ale to už nic neznamenalo, protože prostě ty výsledky byly každým tím závodem lepší a lepší. Zmenšoval ve smyslu, že ty jsi tam zůstal a kluci už ne, jo? Přesně tak. Chápu to tak přesně správně. Tak, ano. No a dobře, takže jsi nastoupil do mistrovství Evropy a jak to dál pokračovalo? Já bych se chtěl dostat pomaličku do toho MotoGP, víš, jak to vlastně Jasně. probíhalo, jaký to bylo, jak se tam vlastně člověk dostane? No, ten rok, co jsme jeli mistrovství Evropy, tak první závod byl můj cíl se do toho závodu vůbec kousnout. Protože většina, co tam přišla, jak se nekousla, měli s tím velký problém, myslím, nekvalifikovala, tím nekousla, nekvalifikovali. Já jsem se chtěl zeptat, co to znamená, tak už vím, děkuji. takže to byl náš cíl a to se o vlásek, ale povedlo. Jo, dostali jsme se tam, což bylo super a prostě jsme se zlepšovali, takže během té sezóny tady v Brně za náma přišlo pár týmů, začali se s náma bavit, začali jsme řešit, co a jak bylo možný. A nakonec jsme se domluvili s týmem Semprucciho,
který teda ještě v tu dobu nevěděl, já myslím, že ten rok 2004 oni jeli z Malaguty a nevěděli, jestli 2005, což já jsem nastoupil, jestli pojedou zase Malaguty, nebo jestli přesedlají na Aprilii. Mm-hmm. Nicméně my jsme se s nima domluvili, ještě jsme se bavili s dvěma týmama, ale já už se přiznám, nepamatuju si, jak co to bylo za tým, nevím. Vím, že ta ředitelka byla ženská, ale už nevím, co to bylo za tým. No, v každém případě se domluvili se sem pručím. A nakonec teda na Aprilii. Takže to znamená, jestli tomu správně rozumím, že vy jste jeli ve svém týmu, ty ses ukázal, jako zaujal se, a ty přišel někdo z jiného velkého týmu, nebo já nevím, zavedeného týmu a řekl, pojď k nám. Pro nás tenkrát hodně velkého týmu, protože to byl ten tým z mistrovství světa, že jo. No, takhle to bylo. A ten váš vlastně tým zanikl? Nebo ne? No, řekněme, že byl pozastaven v tu chvíli, jo. Protože věci se ještě změnily během dalších let, nebo možná vlastně celého. Ale v tuhle chvíli to tak je, prostě taťka řekl, dobrý, tak já vám tady to okáju nechám a dělejte, co umíte, a ty se snaž. V podstatě ano. Jo? V podstatě. No a jak to probíhalo dál, jako jaký to je potom? To už teda jsi opravdu v tom seriálu, myslím si světa, máš kolik jsi měl roku tehdy? 15, 16? Jaký to je, jako jak se o tebe starali, jak tě brali vážně? No měl jsem samozřejmě z toho velkou obavu, protože můj týmový kolega tenkrát byl Dario Giuseppetti a těšil jsem se na to, až si sednu, hlavně to byla aprilka, co všichni říkali, že je nejlepší závodní motorka, byla to aprilka z mistrovství světa, těšil jsem se, jaký tam bude rozdíl, ten rozdíl opravdu byl veliký. A zase začal znova ten proces toho učení, že jo? S novým týmem, nový tratě, nová motorka. Jazyk, ne? Asi jazyk samozřejmě, protože tam najednou jsme se dostali do týmu, kde jsem nemohl už mluvit česky, ale musel jsem se s ním bavit anglicky. Takže to jakási překážka byla. Sice si nejsem jistý, jestli větší pro mě nebo pro ty mechaniky, ale byla to překážka. Takže jsme museli zase začít ten proces toho učení se a dostávání se do toho. Bylo to zajímavý. Nevím přesně, co na to mám říct, protože bylo to zajímavé, ale byl to prostě dlouhý proces. Já vím, že během té první sezóny my jsme měli určitý problémy s týmem, kdy ten tým a my jsme se rozdělili. A tam právě je ta otázka, zanikl náš tým, nezanikl, byl pozastavený, protože později my jsme se rozdělili a dojeli jsme do sezónu jako dva týmy o jednom jezdci. Jo. Kdy většina lidí z toho týmu začala odcházet, dobrých lidí, včetně třeba mýho budoucího dlouhodobého šéfmechanika, začali odcházet a my jsme nechtěli, aby odcházeli, protože byli kvalitní. Takže jsme udělali to, že jsme rozdělili ten tým a ty lidi jsme si stáhli pod sebe. Jo. A vstoupili jste vlastně do toho seriálu Mistrovství Evropy jako nový tým. Mistrovství světa už. Mistrovství světa, promiň. No a vstoupili jsme tam jakoby jako nový tým, jako tým a ten jsme si potom ponechali po x let do budoucna. Jo. To byl ten AB Carbion a to... AB Carbion. Carbion. Jo, promiň. Jasné. Dobře, takže asi ve 125, jaký z něho výsledky, jak to fungovalo? Jak se tam postupně etablovalo? Hrozně dlouho trvalo, než jsem se do toho dostal. Já si myslím, že já jsem vždycky byl jezdec, kdy mě to šlo víc s výkonnějšími motorkami, než se slabšími motorkami. To je v těch 125, to nebyla žádná úplná sláva. Ale ke konci vlastně toho druhého roku si pamatuju, že jsme jeli poměrně solidní výsledky, že vlastně na konci v Valencii. Ale já myslím, že tam tenkrát spadl, ale už jsme tam bojovali o 7. místo, což pro mě tenkrát bylo super. Nicméně ten druhý rok, tady v Brně to bylo po závěru, jsme se rozhodli testovat a vyzkoušet, vlastně můj týmový kolega byl Kuba Smrš tenkrát, ten druhý rok, který jel 250, tak jsme se rozhodli zkusit dotestovat tu 250. A když jsem na ní jel, tak to bylo skvělý. Na první svezení jsem měl vlastně stejný časy, co jel tuším Kuba Smrš, nebo možná trošičku dokonce rychlejší, než jel on v závodě. Samozřejmě je něco jiného v závodě a zajet s novou pneumatikou v prvních dvou, třech kolech. Nicméně bylo to moje první svezení, takže to bylo super. Jo? A na základě toho jsme začali vážně přemýšlet o tom, že bychom opravdu šli do 250 už na rok 2007. No a to jde tak, že ten tým se jako sám rozhodne, že teda přestoupí jinam, nebo musíte s tím organizátorem, s tou Dornou nějak to jako řešit, nebo musí se nějak kvalifikovat do toho, nebo jak to funguje? Samozřejmě ta situace byla ještě hodně složitější a to právě tady tímhle problémem, že já jsem nechtěl přejít do jiného týmu, chtěli jsme tam mít jako celý tým a to nejde jen tak. Jo? Nemůžeme přejít prostě jen tak do vyšší kategorie, tam to muselo být povolení Dornou, přes Iritu to šlo a všechno, takže to byl nějaký proces, ale podařilo se nám to protlačit, takže jsme vlastně si ponechali v podstatě ten stejný tým, akorát jsme přešli o kategorii. Takže ty 125 jsi jel jak dlouho? Jednu sezónu nebo dvě? Dvě sezóny. A pak jsi šel teda do 250. To ještě byly 250. Vlastně, to byly ještě 250, to byly nejlepší závodní motorky, na kterých jsem se kdy svezl, zase přiznal. Fakt, jo? Mm-hmm.
No a jak to pokračovalo dál? Takže to jste se doma rozhodli, táta řekl, dobře, tak půjdeme do 250. Ty zůstal jako jediný člen týmu, nebo s tím Kubou jste jezdili spolu potom, nebo jak to bylo? Jestli ne, to jsme už nejezdili spolu. On u nás byl jenom jednu sezónu. Jo. Pak on šel vlastně do superbajků, já už si nepamatuju, do kterého týmu. Jasný. Jo. A ty šel teda do 250, do mistrovství světa. Ale nevyšel úplně jsem ho, tam byla jako možnost, že on by zůstal. My se přemýšleli vážně nad tím, že budeme mít tým o dvou 250, ale nakonec to dopadlo tak, že Kuba šel do superbajků. Jasně. No a jak se ti dařilo 250, jaký to bylo teda? 250, jak říkám, to byly nejlepší, nejzábavnější a nejobtížnější závodní motorky, na který jsem kdy jel. Mm-hmm. Já bych byl strašně rád, kdyby se vrátily dvou takty, nebo kdyby aspoň se vrátila ta doba, kdy nebylo tolik kontroly trakce a té elektroniky v té motorce, kdy to bylo opravdu o tom v podstatě mechanickém nastavení, že o karbet se musel nastavit a časování si pamatuju, že já třeba jsem nikdy neviděl rozdělaný MotoGP motor, ale motor 250, tak to bylo relativně na denním pořádku, furt se měnili písty, furt se rozdělával motor jakoby v podstatě do šroubku, pak se musel dělat správný časování, že jo, aby to bylo prostě, aby ten motor fungoval dobře. Hele, tomu mě vede, promiň, ale ty teďka, to mě napadá, že jsme se o tom, jak jsme sem za tebou jeli, tak jsme se v autě o tom bavili, jaký to je, že ten vlastně ten tým od toho jezdce očekává, že mu řekne, co s tou motorkou se má udělat. Jako ty se svezeš a řekneš, podle mého soudu bys měl říct, jo, chlapi, tady uberte, tady přidejte, tady to vyměňte. A jestli to tak je, tak jak se to jako naučíš? Jako jak se naučíš komunikovat s tím týmem tak, aby si jim opravdu řekl, co ta motorka dělá blbě a co je potřeba s ní udělat? Je to jak u kterého jedna otázka a druhá, no. Hned na to navazující je, vlastně jestli jsem to správně pochopil, tak táta s motorkama neměl nikdy nic společného, ty si v 10 začal jezdit na minibajkách. Jak jste se tohle, nebo i on v tom týmu, jak se to naučil, jak jste se rozhodli, který mechanik je jakoby pro vás dobrý, použitelný, na jaké motorce, tohle to všechno, to musí být hrozně těžká logistika, jak se to naučíte? Tak nejdřív ta druhá otázka, to samozřejmě všechno postupně, protože logistika ježdění na minibajku je taková, že jsme do kufru auta hodili motorku a kanister s benzínem a jelo se. Jo, ale potom se postupně přidávalo. Pak jsme jeli za nějakým způsobem za tovární tým, jako ten minibajkovej, pana Blaty, který je tady kousek od Brna, jo, v Blansku. Tak tam on měl nějaký mechaniky, s těma jsme se seznámili. Takže vy jste jakoby rostli s tím, že? Přesně tak, teďka jsme měli jednoho člověka, ten s námi potom šel na 125, zkoušet to. Potřebovali jsme víc lidí, tak on vzal jakoby svýho kamaráda, který to uměl dělat. Nejsme šli, myslím, že se tak někoho nám poskytli, pak jsme postupně, to se tak prostě postupně jo. Přidávají, ubývají jo. Lidi jo, a točí jo. Se to. Někdy samozřejmě jsme udělali chybu, že to byl v podstatě takový pokus omyl. Jako, jo, a tak jak jakýmkoliv jiným biznesu, ne? Přesně tak, stejný, přesně tak. Takže tímhle tím způsobem to rostlo nahoru. No a co se týče toho nastavení, tak jak tady jezdec to dělá, protože já si myslím, že většina jezdců to dělá tím způsobem, co jsem to dělal vždycky já. Přijedu do boxu, řeknu, co je špatně, co je správně. Já jim neříkám, jak mají nastavovat tu motorku, od toho je tam šéf mechanik. Ale řeknu jim, co na té motorce cítím. Takže že to třeba na výjezdu uskakuje, takový ty, vždycky tady vidět v kameře, vždycky ti jezdci ukazují něco, třeba uskakuje na výjezdu, nebo se zavírá předek, nebo něco takové, že to dělá. Já mu to popíšu, řeknu mu, v jaké situaci to přesně je tady ten problém a on na základě toho z toho vyvodí nějaký upravení toho nastavení. A to se asi taky postupem času učíš, ne? Jak to pojmenovat, samozřejmě. Jak to formulovat, ten pocit, který z toho máš. Samozřejmě a taky je důležitý, že tady ty pocity, aby se ta motorka změnila, tak musí být na absolutním limitu. Že já nemůžu opět vteřin pomaleji a říct, že to něco dělá. Jo. Protože to bude fungovat úplně jinak, když potom zrychlím. Takže je důležitý jet co nejrychleji s tím na to, aby se ta motorka dala upravit. No a pochopitelně v dnešní době je telemetrie. Takže já mu řeknu, že někde je nějaký problém. A oni to většinou ještě s telemetrikem nebo sám šéf mechanik rozklikne na počítači a podívá se, jak ten problém reálně opravdu vypadá a jaká je třeba oscilace, že jo, toho, když to vibruje ten předek nebo tak. Jo. Takže tohle všechno zkontroluje a podívá se, co by nebo jako vydedukuje potom z toho, co by jakoby mělo být dál. Takže jedeme ty 250, jsme v seriálu Mistrovství světa. Jak se ti tam dařilo? Jako s novou motorkou, s novou ambicí, jak ti to bylo? Já si myslím, že ve 250 to relativně šlo, že to bylo dobrý, hlavně tam opravdu ten progres zase byl. Ve 250 jsem strávil hodně času, protože jsme tam byli 3 roky. A pamatuju si, že hlavně na ten třetí, poslední rok, že tam už to bylo opravdu dobrý. Jo, tam jsme závodili, pamatuju si, že v Austrálii jsem byl 4. Myslím, nedojeli 4., protože tam byla červená vlajka, kolo zpátky, nějaký takovej relativně chaos.
ale tam ty ambice šly hodně nahoru u mě, protože jsme jeli pěkný výsledky, dost často v desítce, třeba ta Austrálie, jak jsem říkal, jsme už bojovali o to čtvrtý, a přitom Hiroshi Aoyama, tenkrát mistr světa, s tím jsem v té Austrálii bojoval, odcházel do MotoGP, Barbera do MotoGP, Bautista do MotoGP a Simon Schilt taky do MotoGP. To je spoustu věcí, kteří... Že se posuneš. Že se posuneme dál. K té bedně a že teoreticky ten další rok bychom mohli jezdit, nechci říct úplně pravidelně bednu, ale možná i pravidelně bednu, nebo pár bychom jich urvat mohli. Takže tam ty ambice byly hodně vysoké a těšil jsem se na to, co přijde. No ale během zimy, přestože další rok mělo být 250 s tím, že tam asi pojede pár motodvojek, tak nakonec se skoro všechny týmy přihlásili do motodvojek rovnou. A pamatuju si, že tenkrát vlastně zrušili tu možnost vůbec 250 jet a všichni museli jít motodvojky. A to mě strašně mrzelo, protože jsem říkal, sakra, teďka jsme připraveni na to jet dobře a zase nám šoupnou něco, kde budeme začínat sice všichni, ale od nuly. Jo, takže... A jaký byl hlavně rozdíl mezi 250 a motodvojkou? To bylo celý obrovský rozdíl. Když to člověk slyšel, tak ten zvuk byl úplně jiný. Hnedka od toho, samozřejmě 400 tak bylo, takže to byl obrovský rozdíl. Ten dvoutak byl takový ostrej, ten 400 tak byl takový jakoby línej. Jo. Takže tam je to mrzelo. Ta dvěpade prostě byla ostrá závodní motorka a ta motodvojka jako z začátku vypadala, jak kdyby to někdo dovezl normálně ze silnice a měl se na tom závodě. Prostě nebylo to ono. 250, tam člověk musel dát pozor, jak přidává plyn, protože Highsider ten byl za rohem vždycky. Jo, tam to bylo krutý, ta motorbojka ne, ta byla prostě taková lína. Tam, když člověk na výjezdu přidal takhle plnej, tak si ta motorka to pobrala. Jo, u dvě pade tohle nehrozilo. Jo, jasně. Jo, takže to prostě byla to škoda, mrzelo mi to, hodně mi to mrzelo. 250 třeba na to řídické umění byla asi náročnější výrazně. Než výrazně. Já si pamatuju, do 250, když přišel nový jezdec, tak potřeboval vždycky třeba ten rok na to, aby se na tom naučil. Nepamatuju si, že by tam někdo přišel, bylo jich málo těch, co přišli a hned první rok by zjali skvělé výsledky. Protože ta dvě pade prostě byla extrémně obtížná na ovládání. Na té motorvojce, když je člověk šikovný, a to teďka taky vidíme, že jsou schopni tam přijít jezdci a hned to jet. Relativně dobrý výsledky. No dobře, a tak co ti to přineslo ta sezóna? Byla nakonec teda úspěšná, nebyla úspěšná? 250-ková? Ne, teďka ta motodvojková, ta nová. Ta byla taky hrozně složitá. My jsme vlastně si prošli přes dost složitých překážek, bych řekl, během našeho závodění. Jo. Mm-hmm. Ta sezóna v motodvojkách, tak my jsme začali testovat, a teďka nevím, jestli to bylo na konci toho předchozího roku nebo na začátku už toho motodvojkového, ale testovali jsme motorku, která byla anglická a jmenovala se... Ježiš, jasně, kam by mi to říká vypadlo. To ti naskočí za chvíli. To mě naskočí. No. Doufám. Ježišmarja, ale to já tím musím říkat přemýšlet, mě to úplně vypadlo. No, anglická motorka a jeli jsme na ní výborně, byla fakt skvělá, dobrý výsledky, dobrý časy na testech, všechno bylo skvělý. No ale nakonec tam byly nějaký problémy, že oni výrazně zvýšili cenu, asi jak viděli, že to jede že dobře, to že možná i vyřadí nějak konkurenci, jo, že prostě to bude skvělý. Tak zvýšili cenu natolik, že my jsme odmítli, že jsme to nevzali. No a potom teda přišla ta Valencie, nebo kdy? Na to už se těším, vyprávění o Valencii. Povídej. Valencie přišla potom, ale my jsme v té sezóně to zažívali ještě jako o dost víc. Ta Valencie, no. To byla jako už jenom třešnička na dortu, ten... To vyvrcholení přesně vlastně. Přesně tak, to vyvrcholení té sezóny v posledním závodě, že opravdu na poslední chvíli. Ale my jsme předtím ještě přemýšleli nad tím GP, že jo? Co příští rok a MotoGP? A což jako už vás začal pálit dobrý bydlo v těch Moto2, že byste se posunuli dál? Já si myslím, dál, že to bylo ještě před tím vítězství, před tím třetím místem, ale jak asi nejsem přesně časově jistý, já se abych nekecal. Ale v každém případě jsme se tenkrát domluvili s Ducati, protože nás už lákal Cecchinello a jdeme o kategorii výš do jeho týmu. Bavili jsme se s Poncharellem, který má vlastně Yamahu měl tenkrát, těch tři. Takže to začalo být takový zajímavý, jo. Začali se nás všímat, totiž už v těch 250, jak se začali všímat, když ty výsledky začaly být lepší. No a nakonec jsme se rozhodli, že půjdeme testovat GPčko poprvé. Jo. Domluvili jsme se s Ducati. Jako s továrnou nebo? Ano, s továrnou, tam byla nějaká prostě speciální domluva a šli jsme testovat do Mugella. Bylo to tajný, nikdo to jako neměl vědět a tak, protože by z toho prostě tenkrát si mohl být nějaký problém, já už nevím proč. No a to si pamatuju, to byl jako opravdu neskutečný zážitek, protože najednou člověk jde na motorce, která je extrémně moderní,
všechny ty displeje, tlačítka, že jo, páčky pohyblivý a tak, kterýma se tam dá nějakým způsobem hrát. Jak dlouho tě učili, než jsi vůbec jako rozjel, co se jako vládá, co k čemu je? Relativně chvilku, nebylo to na dlouho, ale samozřejmě museli jsme ten den předtím jsme to hodně procházeli, všechno, každou věc, každou blbost, jak co bude probíhat, jak se na té motorce prostě jede, protože bylo důležité, abych všechno pochytil. A hnedka řeknu za chviličku proč. Jo, prostě já jsem na tu motorku sedl a najednou, OK, kromě všeho, všechny té elektroniky a všeho, tak ta motorka jela o 60-70 kiláků rychleji, než jsem byl zvyklý. Což v Mugellu je prostě hrozná rychlost. Jo. Mm-hmm. Matuju si, když jsem poprvé přijel, měl jsem problém otevřít vůbec plný plyn, a když jsem poprvé přijel na takový ten vrcholek před tou první zatáčkou, tak jsem držel plnej. A tenkrát jsem to ještě nevěděl, na tu zatáčku se musí tak, že člověk najede si hodně doprava a pak ten vrcholek samotný přejede ve velkým levým náklonu. Je to proto, aby se nezvedal tolik předek. Mm-hmm. Jo, a já jsem to samozřejmě nevěděl, najel jsem na to rovno a mně se v těch 330 km v hodině brutálně zvedlo přední kolo, ale úplně strašně jako jo. Teďka se to celý takhle zamlelo v prvním kole. No já jsem, ježišmarja, to jsem se fakt hodně lekl. To bylo extrémně nepříjemný. No dál, co je tam novýho, že jo? Brzdy fungují úplně jinak, ale opravdu úplně jinak na to, na cokoliv je člověk zvyklý ze silnice nebo z těch závodů, co jsem jezdil já. To byl velký problém. Pneumatiky, oni mě strašili, ale bylo to na místě, jo? Protože ty pneumatiky, zvlášť tenkrát, fungovaly jenom v určitým takovým okně. Jak v podstatě tepelným těch pneumatik, jak ten člověk musí zahřát, jak musí používat. Jo? Tím chci říct, když vyjedu a pojedu moc pomalu, tak ty pneumatiky schládnou a začnou hrozně klouzat a může člověk spadnout velmi jednoduše. Mm-hmm. Když zase pojedu příliš rychle, tak ty pneumatiky ještě na to nebudou připravený a taky můžou ujet, jo? Což teda při prvním výjezdu nehrozilo. Ale oni mě prostě strašili, že řekli, hele, musíš vyjet a musíš tvrdě brzdit, musíš jet po těch brzdách, musíš jít na plyn, musíš tam dávat ty náklony, protože jestli to neuděláš, tak ty pneumatiky nebudou fungovat, schládnou a začnou hrozně klouzat. Jo, ale zároveň já jsem nevěděl, kde je ten limit. Já jsem nevěděl, jak moc po tom předku můžu jít zase, abych ho jakoby nezakousil, když to řeknu blbě. Jo. Takže to na tu hlavu samozřejmě byl nějaký stres, bylo to nepříjemný, ale... A navíc si cítil tu šanci, že vlastně je to MotoGP a že by se mohl posunout. Že to si tě zkouší a... To jsem samozřejmě taky cítil. No, extrémně drahá motorka pode mnou, jo, najednou. Mm. A extrémně výkonná motorka. Takže nebylo to jednoduchý. Navíc na Moto2, na Moto3, na 250, když člověk vyjede na rovinku, tak zalehne a může povolit. Jo, jako svaly, může prostě vydechnout. Na GPčku ne. Na to GPčko celou tu rovinku tak extrémně táhne, že se na tom člověk musí prostě držet. A když začne brzdit, že tak jsou zase opačné síly. Takže tam to bylo fyzicky tak náročné, že si pamatuju, že po dvou kolech jsem zastavoval. A říkal jsem si, to byl myslím dvoudenní test. A říkám si, že vůbec nemám tušení, jak já ten zbytek toho dne a toho dalšího dne budu jezdit. Jako fyzicky, abys to vůbec protože já jsem fyzicky byl po dvou, třech kolech úplně rozcupovaný, bych řekl. Jo. Ono samozřejmě, ta energie potom dojde zpátky a tak, a ono je to o tom, že když člověk sedne na, určitě to znají lidi, když sedou svést poprvé na nějaký nový kolo nebo na novou motorku, tak je člověk takový stuhlej na tom, jo. Když třeba nikdo nejezdil na motokrose, tak přestože to je motorkář a pojede poprvé motokros, tak po dvou kolech bude taky odpadne. A je to proto, že jak ten jezdec, nebo já v tu chvíli, jsem na to nebyl zvyklý, jak jsem prostě byl na tom stuhlej a hrozně jsem se na tom držel a všechno jsem dělal. Trošku ve stresu, ne? Asi. Ve velkém stresu. Hmm. A to je stres nejenom psychický, ale prostě i fyzický. Takže tam proto ty síly šly tak rychle dolů. Prostě ten nezvyk. Jak se člověk na tom rozjede a umí a ví a zná to a umí předvídat i co se bude dít, tak je na tom daleko jako uvolněnější a funguje to prostě všechno. A to uvolnění přišlo ještě během toho testování, anebo co bylo ne. Po těch dvou kolech? Ty řekl dost, tak jako už nemůžu. V žádném případě to během toho testování nepřišlo. Jako do určité míry ano, bylo to potom jednodušší, ale ty dva dny byly prostě hodně náročný. S každým tím výjezdem ty zkušenosti přicházely, věděl jsem, co mám očekávat, jak ta motorka bude reagovat, co kde musím dělat. Takže ano, byl jsem uvolněnější, nebylo to tak stresující, jak psychicky, tak právě i fyzicky, takže jsem na té motorce to už docela zvládal a zvládnul jsem, neříkám, že bych byl závod, to v žádném případě, a zvládnul jsem být potom 3 kola, pak 4 kola, ke konci třeba 7 kol, na to jsme se asi nějak moc nedostali, nejeli jsme moc víc než třeba 7 kol v tahu.
Jo, to mě vůbec nenapadlo, že to je takovýhle rozdíl a takovýhle záhul. No a jak to hodnotili kluci z Ducati, jako, nebo jak to vlastně dopadlo tady to? Já už si nepamatuju přesně časy, jo, to už si přesně nepamatuju, ale co si pamatuju, takže to vůbec nebylo špatný, že co jsme zajeli, nebo co jsem zajel, tak byl dobrý čas. Testoval tam, tuším, že to byl Janone přede mnou třeba týden, my jsme byli rychlejší než Janone, takže to všechno bylo skvělý, jo, takže to vypadalo perfektně. No počká, tak jak to končí takovýhle? My si tě vyzkoušíme, zkusí motorku, dobrý, tak ti, Kájo, děkujeme i domů, anebo Kájo, hele, uvidíme, ještě se ozveme, nebo jak to vlastně končí? No samozřejmě jsme to museli, nechali jsme chvilku odpočinout, že jo? Mm-hmm. Jo, takže super, děkujeme, vyzkoušeli jsme a pak jsme začali mít nějaký meetingy na dalších závodech. Jo. My jsme se nebavili o tom, že by mě vzali nějakého továrního týmu, tak to jako vůbec nehrozilo. Ale vůbec ta možnost, jestli by mě dovolili na jejich motorce v budoucnu závodit. Odpovědi jsme dostávali kladný, tam to bylo super, takže jsme začali přemýšlet o tom, jestli ten krok udělat nebo ne. Kdy já jsem na jednu stranu si uvědomoval, že v těch motorovikách bychom ještě možná nějakou sezónu mohli zůstat. Navíc později jsme ještě udělali dobrý výsledky, jak jsem si říkal, třeba příští rok, že jo. Třeba by to mohlo být pravidelně kolem té bedny nebo pravidelně na bedně přímo, tak by to bylo skvělý, ale na druhou stranu nám Dorna tenkrát říkala, hele, příští rok si můžete vzít jakoby svůj tým do MotoGP, ale po příštím roce se bude nějak uzavírat ten padok jakoby a my nenecháme x let přijít prostě nový jezdce nebo hlavně ne nový týmy, což by pro nás byla velká překážka, velký problém. Takže i na základě toho jsme právě se rozhodovali, jestli teda to udělat nebo neudělat. No. Pojďme k té Valencii. No a pak teda po tom Japonsku bylo ještě pár zámořských závodů, ale pak přišla ta Valencie, kdy se nám podařil nejlepší výsledek mého života. Byl úžasný, v čem se zařadil, jak jsme se před chvílí bavili, mezi tři Čechy, co stále na tom nejvyšším stupinku mistrovství světa, Franta Šťastný, Lukáš Pešek a já. A bylo to naprosto úžasný. Ale je to o tom, že se všechno sešlo v jeden víkend, v jeden den. Mm-hmm. Jeli jsme dobře, byli jsme připraveni, motorka byla dobrá, mechanici fungovali skvěle. Mně to prostě šlo ten víkend. A já jsem byl v grupě, kdy jsme závodili celý závod o nějaký to třetí místo, respektive první až nějaký čtvrtý, myslím, jsme tam byli skupinka. A během toho závodu jsme se pořád předjížděli. Já jsem byl chvilku třetí, nevím, jestli jsem byl druhý, ale třetí, čtvrtý, tam jsem se pořád mixoval. A byli jsme kolo na kolo. No a v posledním kole Tony Elias byl nějaký moc žhavej a chtěl, přestože už byl mistr světa, tak chtěl vyhrát asi i ten španělský domácí závod poslední, tak to trošku přehnal do jedné zatáčky v posledním kole, kde sám šel k zemi a další dva jezdce trošku vyžduchnul ven. Ne moc, ale dostatečně na to, že když já jsem byl těsně za nima, tak jsem říkal, OK, tohle je moje příležitost, to je moje šance, dveře se tam otevřely, tak jsem nám poslal. Já tuším, že to byl Janone, který už to zavíral zpátky, ale já jsem mu to tam prostě natvrdo poslal, on to musel ještě znova zvednout a vrátit se tam. Protože to byla opravdu moje příležitost, takhle jsem to viděl v tu chvíli. A to si jako uvědomuješ, i v té rychlosti si řekneš, ale teď musím, mám šanci vyhrát. No, já bych řekl, že občas je jako samozřejmě ano. A nebo je to podvědomí prostě závodnický. Přemýšlím nad tím, je to i podvědomí, ale z části bych možná řekl, že to je i zkratkovitý jednání, protože člověk má na to tak strašně krátkou chvilku se rozhodnout, že to prostě buď to udělá, nebo neudělá. Mm-hmm. Až potom uvidí, jestli vlastně udělal dobře, nebo ne, jo. Protože taky to mohlo dopadnout katastrofálně pro nás, jo. Nebo katastrofálně ve smyslu toho, že jsme se mohli stupnout. No jasně, kdyby to nepostavil, tak jste v sobě, jasné. Takže tam se mi podařilo dostat se před něho, jenomže teďka jsem měl v hlavě, jo. Bylo půl kola, sice jenom před námi, nebo něco málo přes půl kola, a já jsem říkal, ježišmarja, za mnou je Janone. Janone vždycky měl pověst toho jezdce, který řekněme to prostě zkusí a buď to, i když by větší pravděpodobnost, že to nevíde, jak to prostě udělá. Prostě tam odpálí pět jezdců, to je jedno, ale vyzkouší to. A to já si uvědomoval. A to jsem věděl, že je velký problém, že on je za mnou prostě nalepený a jestli mě to někde pošle příliš tvrdě, tak co s tím budeme dělat, nevím. Jo. Nebo jestli mě to tam pošle a ujede mu předek a sebere nás oba dva. To se všechno mohlo stát. Nicméně prostě jel jsem ne úplně defenzivní stopu, ale spíš rychlou a to si myslím, že se mi vyplatilo. Já jsem teda nevěděl, že za mnou ještě probíhal nějaký boj, kdy Julian Simon předjížděl právě Janoneho, to jsem nevěděl. On jeho, že? Myslím si, že jo.
a soustředil jsem se na to, abych prostě já jel co nejrychlejší stopu, abych co nejrychleji byl v tom cíli, abych jim nedal vůbec příležitost mě jakoby dojet. A to se mi vyplatilo, protože pak jsem projel to poslední zatáčku a já si pamatuju, já jsem měl tu šachovnicovou vlajku a teďka si pamatuju, jak jsem úplně ze všech sil zalehl na tu motorku, aby ta aerodynamika byla naprosto perfektní na každý to zařazení, co bylo, já nevím, do té čtverky nebo pětky, než jsem projel cílem, tak jsem se soustředil, abych pořádně zmáčkl tu řadící páku, aby náhodou neprořadil nebo něco takového. Protože jsem samozřejmě byl nervózní z nějaké takové hloupé chyby. No a nakonec to vyšlo a cílem jsem projel jako první a já ani nevím, co říct, protože to byl naprosto neskutečný pocit. No já taky nemůžu, já jsem doma řval u televize jak tour a myslím, že jsem nebyl jediný, protože to bylo prostě velký zážitek. Jako, no. A kdo ví, kdy se nám povede další takový. Tak máme kluky, kteří určitě mají našláplu na to. Jo. Je tam teďka Kuba Kornfejl a Filip Saláč. Filip Saláč se hrozně zlepšil do konce sezóny, že uvidíme, kam to půjde dál. No. Si ještě pamatuju, bych řekl, já jsem samozřejmě se potom díval na nějaký záznam a tak. Pamatuju si, jak Vašek Svoboda prostě řval v televizi a bylo to naprosto krutý, kdy tam byl totiž, myslím, jezdec před náma a on tam co si řval jako uhni, hlavně uhni. A pak tam závodil ten Janone s tím Simonem a Simon předjížděl, totiž tuším toho Janoneho. A teďka on řekl něco ve smyslu, ano, a Simon tady přijíždí Janoneho, to je boj o titul vícemistra světa, ale to nás teď vůbec nezajímá. Já byl úplně jedno. Jasné, tak to bylo jako vtipný. No a to byl poslední závod vlastně tvůj tady v té kategorii. No a co bylo potom dál? Jako byl o tebe větší zájem nebo nebyl? Nebo vy už jste byli rozhodli v tu dobu, že teda jdete nahoru? To už bylo podepsané. To už bylo všechno rozhodnutý. Já musím říct, že já jsem teda to rozhodnutí do MotoGP držel podle mě nejdýl celého týmu. Protože já jsem si prostě nebyl jistý, jestli nezůstat ještě, jestli jsme na to připraveni. Nakonec jsem teda kývil, že jo, že půjdeme, udělali jsme ten krok. Vlastně po Valencii hnedka dva dny se testovala poprvé MotoGP motorka. A jaká to byla? Ducati, ale jaký to byl ročník, přesně nevím. Asi předpokládám, že tam tenkrát ta filozofie byla trošku jiná. Teďka je filozofie, že oni dávají rok starou motorku a na to nějaký upgradey. Minimálně teda nám, co jsme třeba měli minulý rok. Nebo rovnou tovární, což měl třeba Jack Miller. A potažmo teda samozřejmě tovární tým. No ale tenkrát tam ta filozofie byla jiná. Já si myslím, že na začátku sezony oni dávali všem stejné motorky, s tím, že když bude nějaký upgrade, tak tuším tři závody ho měl tovární tým a potom jsme ho dostali možnost odkoupit i my. A říkám možnost odkoupit, protože kolikrát to nebylo úplně výhodný, že jo? Protože my jsme měli třeba naskladněný díly, jo? Já teďka nevím, co bych si vymyslel jako příklad, to je jedno, třeba spojka, jo? Měli jsme naskladněný čtyři spojky a teďka oni přišli s novou, která byla jakože lepší. No ale když bychom ji odkoupili, tak ty čtyři, co máme spojky naskladněny, tak jsou k ničemu. Jo? Prostě. Tak co, tak jsme se museli vždycky rozhodovat, což nebylo jednoduché, protože spojka, jo? Kolik mě to může přidat, kolik díky tomu můžu být rychlejší. Jo? Můžu vůbec díky tomu být rychlejší. A taková spojka, když teda mluvíme o spojce, nestojí asi 10 euro, že tam? Je to hodně drahý a zvlášť v poslední době, kdy teďka třeba v minulých letech jsme měli karbonovou spojku, tak tam je to finančně zase úplně někde jinde. Já nevím, kolik stojí, ale vím, že to jsou šílené čísla. Myslím si to. No dobře, no a takže teda přestup do MotoGP. Takže jsi zkoušel motorku, bylo to jasný. A takhle ještě, protože já bych chtěl i trošku kouknout do toho zákulisí. Ta motorka se nefasuje, to se kupuje, počítám, že? Ne, to jak se to pronajímá. To se pronajímá? Pronajímají se dvě motorky plus nějaký lidi z Ducati, kteří to musí kontrolovat, musí tam být s náma. Se stanou součástí toho týmu a ano, jsou s váma furt. Ano, jo? Díly se taky jenom pronajímají, nekupujou. Takže po sezóně vlastně tomu týmu nezbyde nic. Jakože nářadí a takové věci, ale náhradní díly motorky, všechno, co prostě je Ducati, tak jde zpátky do Ducati. Jo, jediný rok, co byla výjimka, tak tuším první rok CRT, kdy Honda přišla s tím, že ty motorky prodává. To, když se podíváš tady před restaurací, tak je tam, no před kavárnou naší, tak tam stojí Honda GPčková, kterou jsem jezdil vlastně. Co to bylo rok 2014? Takže tam vám zůstalo, to jste si koupili a je vaše, může být tady jako exponát. Přesně tak. A to byl jediný rok, kdy to udělala i ta Honda, protože nadcházející rok, což jsme taky rok tu Hondu používali, tak už to zase byl leasing a už se zase vracela. Tak to jsem netušil. No a takže co, příprava na MotoGP, po té zkušenosti z toho testování, tak co, asi fyzička hlavně, ne? Samozřejmě, to byla, tam jsem se musel připravit opravdu pořádně, abych to zvládnul, protože jenom v obě ten závod, těch
110, 115 km, co to je, tak je fyzicky prostě strašně náročný. A ono je totiž, ono jde ruku s rukou, ta fyzička s tou psychikou. Jo? Když člověk fyzicky je silný, tak je silný i psychicky. Když člověk je fyzicky slabý, tak po pár kolech, že začne uvadat fyzicky, začne nemá, to řešit, na, to, že už nemá na to sílu, cítí se, jasně. A hlavně potom i ten mozek blbě funguje. Určitě každý zná, když někam běží, nebo když jde běhat, nebo nějaký sport dělá, takže ten mozek začne pomalej pracovat. Jo. Že po maratonu je dost těžký spočítat matematický příklady, který by normálně člověk sypal třeba z rukávu. Jo. To je prostě na to, že ten mozek začne samozřejmě fungovat nějakým způsobem pomalej, nebudeme se do toho pouštět nějak hlouběji, ale prostě to tak je. Takže být fyzicky připravený bylo opravdu důležitý, protože člověk nebo závodník během toho závodu, hlavně ke konci toho závodu, musí být pořád připravený, řešit ty situace, pořád připravený zaútočit, být prostě psychicky na to připravený. Jo. Musí mít reakce, samozřejmě dostatečně rychlý, protože jestli ty se zpomalí, tak potom ten konec závodu bude prostě velký problém. Takže i proto je důležitý mít tu fyzičku. A trénuje se nějak speciálně? Máš na to nějakého speciálního trenéra? Nebo je to standardně nějaké jako zlepšení fyzické kondice běháním, posilováním, cvičením? Nebo... Měl jsem více trenérů, ale spíš to, neřekl bych, že to bylo ani tak, že by vymýšleli speciální cviky, ale spíš mi do toho víc dotlačili. Že mě dotlačili víc na ten limit. Když jsem chodil běhat, nebo když jsem byl v posilce, že jo, tak udělat, zvednout to párkrát víc tučinku, nebo udělat pár kliků víc, jo. Když jsem běžel, tak prostě trošku běžet... na tu hranu, jakoby, jo? Přesně tak, jo, dotlačí mě tam. Takže buď to byli trenéři, nebo třeba i kamarádi se mnou chodili trénovat, který byli fyzicky na tom dobře a donutili mě prostě udělat něco málo navíc. Jo. Donutili mě že víc. Ale kromě... to si myslím, že je taky běžná věc u spoustu jasně, lidí. Hlavně těch, kteří jsou trošku víc soutěživější. Že jo. Je to blbost, třeba šli jsme do sauny, že jo, a samozřejmě ani jeden z nás nechtěl odejít jako první. Jako jo. Takže ono to na stejný princip funguje, že jo, když se zvedají činky, nebo když se dělají kliky, nebo když se běží. A byl jsi dobře připravený potom? Říkal jsi, jo, to se povedlo? Nebo já si nemyslím, že jsem byl špatně připravený, myslím si, že jo. No a dobře, a tak to připravoval sebe jako fyzicky, ale co s tou motorkou? Jako měláš možnost ní jezdit, nemáš? Vůbec. Jak to funguje tady to? Vůbec, ty testy jsou vypsané. Já si nepamatuju, jak to byl ten první rok. Já vím, že Dorna dává oficiální testovací dny a mimo to ty na to nesmíš sednout, nebo tak jako na černo tady zavřít dveře a říct, ale budeme to tady honit po Brně, to ne? Tak hlavně takhle v zimě by to asi úplně nešlo. Já vím, jasné, ale víš, jak to myslím. Ale ono tam je daleko víc problémů, že jo, přivést celý tým, přivést motorky, kamionů, jako je to velmi drahý udělat takový testování. A navíc těch pravidel je tam od Dorny poměrně dost. Oni se mění, takže já nevím přesně, jak jsou, ale například bylo, že po posledních závodech, respektive po těch testech v Valencii, se nesmí testovat až do prvních testů v Malajzii. Teďka se to nějak změnilo, takže ono tam nějaký testy jsou, je to prostě složitější, ale nesmělo se třeba testovat. Takže na tu motorku se stejně nikdo sednout nemohl. No a to potom se nějak hlídá, nebo to nejde ošulit? Nebo... Jasně, všechno jde ošulit, že, když člověk chce. Jako jestli se vydám do Austrálie a tam to nikdo neřekne a budu tam mizit, jako ono to bude těžko. Ale jako by riskuješ asi potom, co by bylo, nějaká jako penalizace? Určitě by z toho byl nějaký postih, problém. Určitě. Nevím jaké, jasné. Já si myslím, že to nikdy moc nikdo nedělal, jo. A držme se oficiální verze, to znamená, jsou testovací dny a ty prostě využiješ nebo nevyužiješ, jo? Nevím, jestli to není povinný, ale všichni tam jsou v každém případě, takže jako není co řešit, všichni tam jedou a jsou to testy v Malajzii, ty většinou bývají dvakrát, dva třídenní, pak byly testy v Kataru před prvním závodem, no a pak už první závod, takže ono těch testovacích dnů nikdy až tak moc zase nebylo. No ale tak Ducati už si trošku znal z toho testování, tak jaký to bylo? Byl ten druhý zážitek s ní lepší? Bylo to jednodušší pro tebe nebo? Bylo to jednodušší, protože už jsem věděl, s čím mám počítat, věděl jsem, jak to funguje, věděl jsem, co prostě mám čekat od té motorky, takže v té Valencii to bylo už daleko jednodušší. Já si totiž myslím, že jsme tenkrát nedostali motorku, kterou budeme jezdit, ale jakoby starší model, protože pořád to bylo jenom o tom si na to zvykat. A bylo to úžasné, já si teda nepamatuju, jaký jsme měli výsledky, jak nám to šlo, co jsme dělali, ale jako bylo to dobrý, bylo to hodně dobrý. No a tak začaly potom závody, jaký to bylo? Jed MotoGP, potkat se s Rossim a tehdy se Stonerem, já nevím, kdo tam Biaggi ještě myslím jezdil, ne, tady ty kluci, jaký bylo to bylo? Já si nepamatuju, jestli s Biaggim jsem jezdil, ale bylo to komplikovaný, protože ty první sezóny u té Ducati, já si myslím, že úplně první sezóna byla dobrá, těch jezdců tam tenkrát bylo hodně málo v tom poli. Ale myslím si, že jsme nejeli špatně. Jo? Myslím si, že dokonce nějaký druhý závod v Cherezu
Já si myslím, že jsem spadl na mokru, zvedl jsem to a myslím, že jsem stejně dojel sedmi, jestli se nepletu. Mm-hmm. Jo. Bylo to v celku dobrý. Byla to dobrá sezona, byl jsem spokojený. Já se teďka trošičku tam mám zamotaný už, jak to tam bylo s tím Valentinem, kdy on přišel k té Ducati, ale já si myslím, že tam přišel 2012, je to tak, na tu mou druhou sezónu, co já jsem jezdil. Jestli se nepletu, nechci říkat teďka. No v každém případě, co je podstatný, tak když přišel Valentino, tak přišly hodně velké změny. Jo, tam byl tenkrát Preciosi, jako šéf, technik, řekněme, a vývojář. A když přišel Valentino, do té doby ta motorka byla bezrámová. Což znamená, že v podstatě předek, jakoby vidle a předek prostě byl napevno připojený k airboxu, k motoru. Kivka v podstatě, jakoby řekněme, taky k motoru. Prostě tam nebyl rám, tam nebylo nic, co by to drželo pohromadě, ty věci byly přišroubované k sobě. Mm-hmm. Jo. A jim to tenkrát poměrně fungovalo. No a když přišel Valentino, já nevím, jestli to bylo ze strany Valentina, nebo toho Preciosa, nebo úplně od někad jinak, a rozhodli se, že ten rám udělají. No ale asi to evidentně bylo o dost složitější, než si mysleli, protože oni těch rámů vyrobili strašné množství, ale jako strašné množství. No a najednou, jak jsem říkal, platilo to, že máme stejnou motorku od začátku sezóny a potom dostáváme minimálně nabídnutý ty nový díly, tak to už teďka tak nebylo. Oni těch rámů měli tolik, měli v tom takový zmatek, nevěděli, co je lepší, že nám prostě dali něco. A to něco nikdy nefungovalo, ale vůbec to nefungovalo. Mm-hmm. Byly s tím velký problémy. Dokonce tak ono tomu Valentinovi to tam moc nešlo, ne? V té Ducati, jako to nebyla úplně nejlepší nešlo, sezóna. Ale nám to třeba pořád relativně šlo, protože já si pamatuju, že jsme byli některý tréninky, jsme byli před Valentinem, kvalifikace, jsme byli buď to úplně těsně za ní, no byli jsme jako poblíž. Jo. V závodech on byl lepší, tam ty zkušenosti a všechno to se nedalo vůbec popřít, ale během tréninku tak jsme na tom vůbec nebyli špatně. No nicméně třeba, co se stalo během té sezóny, si pamatuju, že měli něco nového na motorce, už si nepamatuju co. A chtěli, aby jsme přišli otestovat do Jerezu. Tak já jsem přijel, nevím, proč si na to nevzali někoho jiného, ale vzali mě. Jsem přijel, testoval jsem to, pardon, a ona, ta motorka byla jakási zvláštní. Já jsem říkal na výjezdech, že to je, jak kdyby něco s elektronikou bylo špatně. No, po pár výjezdech jsem dostal hrozný highsider a ta motorka celá zhořela. Já si pamatuju, tenkrát jak jsem spal, fakt to bolelo a teďka cítím za krkem teplo, ne? Já se otočím a najednou vidím motorka jako ve velkých plamenech. Teď tím, že to byly testy, tak tam nebylo ani moc traťáků a tak, jasně. Takže já jsem se jakože odplazil bokem, protože fakt šlo hrozný horko z toho, odplazil jsem se bokem a trvalo to, než přijeli ti traťáci, no a ta motorka jako poměrně celá zhořela, bych řekl, jo. Mm-hmm. Takže to bylo takový zvláštní, to se mi stalo jenom jednou za kariéru, že mi zhořela motorka. No a OK, dotestovali jsme tenkrát a tak. A já si pamatuju, že v Barceloně potom nám dovezli nový díly, mimo jiné nový rám. No a my jsme si všimli, že to je ten zhořelý rám z toho testu, protože oni ho sice vyčistili, ale tam jsou takový jako dutiny, řekněme, jo. A když tam projel se prsten, tak prostě to bylo odšouzený prostě od kouře. Jako prostě byl to ten zhořelý rám. Oni nám to potom přiznali, že to byl on. Což samozřejmě byla katastrofa, protože oni sice řekli, že ten rám je OK, ale je to nejvyšší kategorie závodění mistrovství světa, nebo nejvyšší, vůbec to nejlepší to z motorek. Má to být prostě úplný top a oni nám dají rám, já nevím přesně, jak ten kov reaguje na teplo, nebo jak mění vlastnosti, nicméně to byl rám, který prošel prostě ohněm a poměrně po dlouhou dobu, jo. Takže ty teploty tam určitě něco udělali a nevěřím tomu, že ten rám byl úplně stoprocentní, to jak měl být. No a tyhle věci se nám začaly stávat čím dál tím častěji, že dávali padený díly, padenou kivku, kterou prostě srovnali, nebo padený díly, prostě, který porovnali a tak a řekli, ne, to je v pořádku, my jsme to proměřili. Takže v pořádku, tak proč to nedáte, že do továrního týmu, no to zase ne. No až takhle fungovalo a to bylo velmi frustrující. No a my jsme se na základě tohohle rozhodli, že to nemá cenu. Takhle pokračovat s Ducati a se zkusíme domluvit. To bylo po první sezóně? Po druhé sezóně. Po druhé, dvě sezóny se jezdil na Ducati. Dvě. Mm-hmm. A řekli jsme si, že se domluvíme s Aprilkou. A řekli jsme si, že se domluvíme s Aprilkou hlavně proto, že jejich šéf inženýr byl Gigi Dalíňa, o který šlo vidět, že ta Aprilka prostě rostla nahoru a to bylo čím dál tím lepší. No a s Gigi Dalíňou jsme se přímo domluvali napřímo a tak. A teďka já jsem slyšel, myslím, že to bylo v Asenu, jsem slyšel, že Gigi Dalíňa má jít do Ducati. Tak jsem s tím přišel za naším týmem, říkal jsem, hele, Dalíňa mají do Ducati, my teďka s tím podepisujeme s Aprilkou, protože je tam je Dalíňa, takže si odejde, tak jako to nemá cenu.
A šli jsme za Dalíňou a ten nám řekl, ne, to jsou blbost, to jsou akorát tady nějaký pomluvy, tak to není pravda, já určitě nikam nepřecházím. My jsme podepsali smlouvu, za týden ohlásil, že do Ducati. Tak to jsme byli teda mírně řečeno naštvaní, protože jakože ten týden předtím to pravděpodobně věděl už, že jo, to asi nepřišla, no, 100% ta, to nepřišla viděl, ta nabídka dva dny předem, aby takhle podepsal, jo. Z vlády jsme to slyšeli už někde v paroku, no takže jsme šli do aprilky, kde odešel člověk, kvůli kterému jsme tam šli, který je ten nejlepší vývojář, z nejlepších vývojářů a díky komu to mělo stát za to. No a to se taky projevilo v té další sezóně, jo. Ta aprilka prostě nebyla taková, jakou bychom si představovali. No, prostě to nešlo. Tak jsme se rozhodli, že půjdeme, teďka tak rychle jako přeskočím teda ten rok s tou aprilkou, tak jsme se rozhodli, že půjdeme do Hondy. Protože se udělali navíc nový pravidla, ono tenkrát bylo CRT, pak Open, nebo jak? Promiň, ještě řekneš, my jsme se rozhodli aprilka, my jsme se rozhodli Honda. To tak funguje, že jako, vy jako tým jdete za tou továrnou a řeknete, ale my bychom chtěli s váma, a oni řeknou jo nebo ne, nebo prostě automaticky řeknou jo, protože s tou mají peníze, nebo jak to funguje? My přijdeme za tou továrnou, zeptáme se, jestli jo nebo ne, a oni dají nějakou nabídku. Samozřejmě oni se rozhodnou, jestli ano nebo ne, ale ty CRTčkový nebo potom teda Openový motorky, tak oni samozřejmě chtěli prodat co nejvíc, protože to bylo v jejich zájmu. Teďka třeba, když člověk přijde za Suzuki, tak mu řeknou ne, protože prostě nemají kapacity na to, aby udělali další motorky. Takže tak to jo, funguje. Jo, děkuju. Takže jste šli do Hondy, Honda řekla jo? Šli jsme do Hondy, se domluvili, oni teďka udělali ty nový pravidla z toho CRT na to Open. Já jsem v tom měl taky guláš tenkrát, jo, no, pořád v podstatě mám, jak to tenkrát přecházelo, ale to je jedno. V každém případě, že půjdeme do Hondy. No a tenkrát právě hlavně Ducati si ty pravidla vyložila trošku jinak, než měli z ní. Takže Honda přišla a udělala tak, jak to mělo být, udělala motorky. Prostě Openový, podle pravidla tak. No a Ducati v podstatě vzala tovární motorky z minulého roku a dala je jezdcům jako Open motorky. Mhm. Ale vůbec nebyly Open. Jako řekl bych, že prostě si ty pravidla vyložili po svým. Jo. Ale nakonec neudělali nic proti pravidlům. No což Ducati jsou na to specialisti, to v minulosti udělali několikrát, že jo. Takže ta relativně poctivě udělaná Honda podle Openových pravidel najednou byla strašně ztrácela. Byl prostě problém. Takže to byla další složitá sezóna. Zůstali jsme i druhou sezónu s Hondou, jo. A to byl zase průšvih. Jo, protože tenkrát si pamatuju, že Honda měla problémy v GPčkách jako s továrním týmem, že prostě byly problémy. A oni úplně odsunuli ten projekt, což jako já chápu, jo, úplně odsunuli a soustředili se na to, aby zlepšili ten problém toho továrního týmu, protože nevěděli, kde je. Mm-hmm. Jo. A na Openový motorky se úplně zapomnělo tenkrát. Já jsem navíc ten rok měl zranění, který možná nezní jako úplně velký, ale bolelo to hodně. V Barceloně jsem spadl a já už jsem to cítil, jak jsem ležel na zemi. Bolel mě palec u nohy. Tak jsem rychle sundal botu ještě v kačírku, protože jsem věděl, že teď s tím adrenalinem a tak to ještě udělám, pak ne. No ten pohled, co jsem měl na ten palec té ponožce, nebyl úplně dobrý, protože to bylo pod takovýma úhlama, že no prostě nepříjemný. Mm-hmm. Tak jsem prostě jel do nemocnice, ale do toho medical centra, tam to zkusili nahodit ručně, což jsem myslel, že vyskočím z kůže, to bylo hrozně. No a museli jsme jít do nemocnice, kde mě museli udělat operaci, trčejí mě z toho potom nějaký měsíc dráty a bylo to prostě nadlouho a hodně dlouho to bylo a doteďka mi to teda bolí, jo, ten palec. Takže sezóna byla pase. Tam to prostě skončilo, což bylo nepříjemný. No a já jsem řekl, že s takovýmhle podmínkama v GP pokračovat nebudu. Jo, že prostě tam to... Který to byl rok? 2015. 15. A řekl jsem OK, takhle ne. A já jsem vlastně řekl, že už nechci ani s naším týmem. Jo, že prostě ono to samozřejmě má svoje výhody mít jakoby vlastní tým, ale těch nevýhod, co všichni si myslí, že tam nejsou, tak oni je prostě nevidí. Tam je těch nevýhod tak strašně moc. Bylo to obtížný období, řekl bych, jako v určitých směrech. Tady jsem řekl OK, tak já půjdu. A to je tím, že to byl tvůj jakoby vlastní tým nebo váš vlastní tým, nebo tím, že tam je i rodinná vazba, otec, syn? Oboje. Všechno bylo to třeba tím, já si myslím, že Ducati a ostatní fabriky nám nikdy nedávali materiál, jaký bychom úplně potřebovali, chtěli, nebo na jakým bychom se domluvili. Takže to byl jeden z důvodů. Další z důvodů, vzhledem k tomu, že to bylo takový jako rodinný, tak se spoustu problémů tahla domů, což mě se nelíbilo. Jako.
Bylo toho spousta, mělo to spoustu nevýhod, který prostě si lidi neuvědomují a nevidí. Jo. No, takže jsem řekl, že někam jinam, že půjdu, že zkusím superbajky, když to půjde. A našel jsem tým, který tam... Jak na to reagoval tvůj otec? No tak ne úplně dobře, nebo no. Ten tým. Jo? Ne úplně dobře z začátku, no. Jako on měl ambici pokračovat? Ano, myslím si, že, nebo řekl bych, že ano. Mm-hmm. No a v superbajku našel jsem tým, který tam nově šel. Šel tam z britských superbajků, šel do mistrovství světa. Hlavního sponzora měl Milwaukee a byla to Yamaha. Jo. Ještě promiň, já ti do toho budu skákat. A šance pokračovat MotoGP v jiným týmu nebyla? Nebo byla v tu dobu? Nebo tebe to nezajímalo? A nebo ty z nikoho já nechci nezajímá? Říct, aby to nevyznělo, já nechci říct, aby to bylo blbě, ale já jsem se o to v tu chvíli už přestal zajímat. Jo. Ne o MotoGP jako takový, ale začal se soustředit na něco jiného. Prostě tam to v tu chvíli byl nějaký problém, který jsem potřeboval nechat uležet a jít dělat jakoby něco jiného. Takže pro ty superbajky. No a letěl jsem do Anglie, kde jsme se bavili s tím týmem, řešili jsme co a jak. A domluvili jsme se, podepsali jsme smlouvu s tím, že jedeme Milwaukee Yamaha a ta Yamaha ta tenkrát podle mě vstupovala a že vlastně, protože oni s Yamahou měli hodně zkušeností a vyhráli s ní tuším ty BSBčka, takže to budeme jakoby tovární Yamaha tým, jo, což bylo super, říká pecka, že jo, jako co víc chtít. No a během ale zimy se spoustu věcí začalo měnit a najednou, že to nebude Yamaha, že to bude BMW. Jsi řekli, ale to je jako problém, že jo? Protože Yamaha zní jakoby daleko líp, víc zkušeností, lepší motorky. No v těch závodech určitě. No měli jste s tím spoustu zkušeností, my jsme se domluvili na Yamahu. No nicméně to prostě neklaplo a bude BMW. Tak jako nedá se nic dělat, prostě už je to tak, už je navíc pozdě cokoliv jakoby pro nás měnit nebo hledat něco dalšího, takže OK. Tak bude BMW, ale nastolili jsme hodně podmínek, jo. A já si vymyslím, tam byly podmínky samozřejmě spoustu těch závodních, jaký bude materiál, jak to bude probíhat, spoustu toho bylo. Ale mimo jiné tam byly podmínky třeba jako, že dostaneme k dispozici motorku tady, aby to bylo jakoby showbike a ne jakoby na trénování, na ježdění. Že nám BMW půjčí auto, jo? Což je taková blbost, ale je to pěkná blbost. Jo, všechno, nic není problém, všechno bude takhle, podepsali jsme to, není problém. Jo? Tady tyhle dodatky teda jsme nepodepsali, jsme se prostě domluvili. No a ještě než jsme začali závodit, tak samozřejmě klasika, a to už jsem byl prostě naštvaný, jo, tak OK, tak co ta motorka? No víte, ještě musíte počkat a různý kličky prostě, nic nebylo. Co to auto? No to se musíte domluvit s BMW Česká republika. Já říkám, jak s BMW Česká republika, musíte domluvit s váma jako s fabrikou BMW, tak vy to domluvte, kde chcete, domluvte do klidně s BMW Česká republika, ale domluvte mě to a mě akorát doručte to auto, tu motorku, co jste slíbili. No a nic z toho nebylo, furt se to oddalovalo, nic z toho nebylo, což samozřejmě ve mně vyvolalo dost nepříjemný pocit, ne z toho, že jsem nedostal auto, to je jakoby jedno, ale z toho, že jsme se na něčem domluvili, něco naslibovali, ještě jsme nesedli na motorku a už to neplní. Jo. Mm. No a potom během té sezóny ten Bavorák, kdybych řekl, že fungoval špatně, nebo byl hrozně hodné ještě. Jo. Prostě to absolutně nefungovalo, ale zásadní věci, já jsem byl po trati a stávalo se mi to, a to si nedělám srandu, téměř v každém tréninku. Já jsem vyjel ven a mi to ve třetí zatáčce zdechlo ta motorka. Nikdo nevěděl proč. Oni kompletně projeli celou motorku, vyměnili všechny dráty a tak vyjel jsem a zdechlo to znova. Vůbec nevěděli proč. Mm-hmm. Vyjel jsem na rovinku, přidal jsem plyn a ta motorka začala cukat, ale hrozně cukat, jo? Jakože úplně, že to zatočí člověku hlavu. Nikdo nevěděl proč. Jo. Mýmu týmovi kolegovi přijel do zatáčky, přidal plyn, motorka mu zdechla, hrozně se rozbil. Jo, strašně velký pár, tenkrát byl z toho domlácený a tak, 230 nebo něco takového, se prostě vypla motorka uprostřed zatáčky. A tohle bylo na denním pořádku, pořád se to dělo, pořád, non-stop dokola. Měli jsme spoustu testů, zkoušeli se věci, já jsem třeba přijel v Imole, do takového dvojitý levý zatáčky a přidal jsem plyn a z ničeho nic to na mě bliklo a úplně se odpojila kontrola trakce. Není problém jet bez kontroly trakce, ale musí to člověk vědět. Nemůže jet jakože s kontrolou trakcí, která se mu takhle vypne. Překvapí, jako no. Takže jasný. Jsem se strašně rozbil. A to bylo prostě na denní pořádku. Pořád bylo něco takového. Takže my jsme dojeli sotva půlku závodu, protože jsem tu druhou půlku tu motorku odstavil vždycky. Jo. A byla to hrůza. Jo. A i lidi na tribunách, fanoušci mi tenkrát říkají, tyjo, ta tvoje motorka zní úplně jinak než všechny ostatní. Jo. Takže to bylo takový taky hodně obtížná sezóna.
my jsme se na další sezónu už nedomluvili. Já jsem zase nechtěl, že jsem řekl, ale tak tohle to prostě... To nemá smysl. My jsme se domluvili na Yamahu, vy jste to přehodili na Bavorák a ten absolutně nefunguje. My jsme v té sezóně by, mimochodem byli třeba testovat, a to bylo velmi zajímavé, ve francouzském Miramasu, což je kousek od Marseille, tak BMW má tajnou testovací trať. To je jako obrovský areál, ale fakt obrovský, obehnaný celý zdí, aby tam nešlo vidět. A tam, co bylo zajímavé, my jsme tam testovali motorku a elektroniku, já jsem byl s takovým baťohem s počítačema a tak, tak to bylo zajímavé, ale spíš co, tak vzhledem to, že to bylo BMW, tak tam jezdili samý bavoráky, který byly nové generace, který ještě nikdo nikde neviděl, tak to tam jezdilo, takový patvary to na sobě mělo, auta vybrakovaný zevnitř s počítačema, Rolls Royce, který nikdo nikde neviděl, jo. Teď jsme se bavili s těmi lidmi, co tam pracujou. Oni říkali, že třeba rozstřelit tam auto není problém, tak prostě nafasuje nový, prostě takový způsob se tam všechno projívalo. Bylo to jako hrozně zajímavý. Jo. Teďka garáže, tady se můžete nakouknout, tady vůbec nesmíte, jo. Já nevím, co tam všechno probíhalo, ale viděli jsme věci, které ještě jako nikdo nikdy neviděl, ale viděli jsme i věci, které nikdo nikdy neuvidí, jo, protože rozumím. Prostě tam nic. Jak to bylo třeba hrozně zajímavý, takže to se mi líbilo. A my jsme tam testovali tu elektroniku, takže jsme tam udělali zase nějaký asi určitě pokrok. Ale nicméně ty výsledky prostě absolutně nepřišly. Ta motorka pořád měla obrovský problémy, jak u mě, tak u toho mýho kolegy. A na konci sezóny jsme se prostě rozloučili. A já jsem teda už během té sezóny začal hledat nějaký nový angažmá v MotoGP, což mě všichni říkali, že je absolutně nemožný, protože tam místo není. Ale mně se nakonec podařilo najít místo u Aspara, který si myslím, že ta následující sezóna 2017 byla potom asi jedna z nejlepších, jestli nejlepší MotoGP, co jsem měl. No a to funguje tak, že tam přijde, řekneš, hele, já jsem volný, měl bych chuť se vrátit, tak nemáte tady volné místo, nebo jak to funguje? Hodně zjednodušeně ano. Ale to tak je? Tak já jsem tam přišel, znal jsem tam spoustu lidí a měl jsem vytipovaný týmy, jako do Repsol Hondy jsem samozřejmě vůbec ani nešel, jako jo. Ale měl jsem vytipovaný týmy, mezi kterýma byl ten Aspar, a prostě jsem přišel a řekl jsem, chlapi, chtěl bych se tady zeptat, tam byl třeba Gino Borso, nějaká, který se ho staral, a říkám, chtěl bych se zeptat, co jak příští sezóna, že jo? A oni by to řekli, absolutně ne, jako vůbec máme podepsáno, nebo se začali bavit. A právě u Aspara se začali, třeba těch tři, tak tam to bylo určitě ne, že prostě mají podepsáno, že to nejde. No ale Aspar se začal bavit, že by jako měli zájem, takže na základě toho jsme postavil. Matuju si snad Sachsenringu, nebo Sachsenring je před Red Bull Ringem, ano, takže na Sachsenringu jsem se s tím začal snad poprvé bavit. No a jak jsem si našel něco takového, tak potom jsem k tomu vzal i tatu, aby to se mnou řešil, tu situaci, abych na to nebyl jakoby sám, jo. Mm-hmm. Ale tímhle způsobem vlastně jsem přišel k Asparovi. Že to je pravda, že tehdy jako si myslím, že jsi jediný možná, kdo se takhle vrátil, ne, do MotoGP, nebo není to obvyklé? Mě někdo říká, že jsem jediný, ale nevím, jestli jsem jediný, ale je to možný, no, je to možný. No a takže ty ses teda domluvil s Asparem, řekli dobře, tak pojď k nám, to byla jaká motorka, na čem zase si tam Ducati. Zase Ducati. To je taková, řekl bych, taková... Já jako mám rád Ducati, já jsem s Ducati byl vždycky spokojený, až teda na těch pár věcí, co se prostě odehrály, které měly být trošku jinak, ale mám rád. A ty jsi říkal, že to byla tvoje nejlepší sezona MotoGP, tak v čem byla jiná? Motorka byla spolehlivá, ty motorka byla klidu, spolehlivá a fungovala. Mm-hmm. Prostě konečně jsem měl motorku, která fungovala. Já jsem se vrátil do mistrovství světa s tím, že spoustu lidí říkalo, že bych neměl. Vrátil jsem se tam a ty výsledky prostě byly dobrý. Já jsem tu sezonu zopakoval, tuším dvakrát, svůj nejlepší výsledek, to 7. místo. Já jsem tu sezonu v Argentině hnedka z začátku sezony v kvalifikaci byl druhý. Stál jsem na startovním roštu. V první řadě. To byl úžasný pocit. A myslím si, že jsme dokázali, že na to máme s tím správným materiálem. A o to víc frustrující potom je, že jsme do té další sezóny, co jsme dostávali, tak bylo zase o dost horší. Jo, takže my jsme přišli, OK, byl jsem relativně odepsaný, nikdo se mnou nepočítal, přišli jsme a najednou to všechno šlo, bylo to dobrý výsledky. To je sezóna 2017, že? 2017, tady to, které mluvíš teď. No. V tréninkách, závodu, v kvalifikacích, prostě byly dobrý výsledky, prostě došlo. Jo. A motorka fungovala a já jsem byl spokojený, já jsem byl šťastný s týmem, s motorkou, ze vším, všechno šlo, jak to mělo jít. Mm. Jo. No a na nadcházející sezónu prostě jsme dostali zase motorku, která bohužel nefungovala. Byla ona, já tuším, že ten 2016 byla dva roky stará dokonce motorka. Teda, pardon, 2017, v roce 2017 jsme měli GP15, dva roky starou motorku. V roce 2018 si myslím, že jsme měli GP17, což byla jenom rok stará motorka, ale paradoxně nefungovala.
nebo minimálně to, jak my jsme ho dostali, to taky, to je věc, jo. Oni řeknou, Karel dostane motorku po, řekněme, Doviciózovi, jo. No ona to je a není pravda, protože ta nálepečka AD01 motorka, že jo, tak to tam opravdu je, jo. Ale proč po závodě oni tu motorku nevezmou a nedají nám do boxu? Proč po závodě oni zavřou box, tu motorku rozdělí do šroubku a motorku dostaneme my do našeho boxu až další den pozdě odpoledne? Proč? Jestli dostáváme teda motorku po Doviciózovi, tak proč to tak dlouho trvá? Proč nedostaneme hnedka? No, protože něco jsou naše díly a ta jako třeba přední vidle, ale ty přední vidle vyděláte za 15 minut. Proč na to máte celý den u sebe, jako 24 hodin, než nám to dáte? Jo. Proč? Proč tu motorku dostaneme kompletně odmašlenou? Jo, to je motorka po Doviciózovi svým způsobem. To jsou jeho řídítka, co na tom jsou. To možná rám je jeho, co na tom je, jo, nebo jsou tam věci, jsou tam komponenty, které on opravdu jel. Ale ta motorka není Doviciózova motorka. A nikdy nebude. Jo. Takže i my jsme dostali po Valenci a i na tu další sezónu to nebyla motorka, co jel Doviciózo. Nemůže nikdo říct, co jel Doviciózo za časy, co jel já za časy. Ty motorky prostě nejsou stejný. A tohle stok málo kdo třeba chápe a ví. Já ani nerozumím moc té filozofii té Ducati, tak přece ona má zájem na tom, aby její motorky jako jezdily dobře a byly vpředu, ne? Já nevím. Tak jako logický zájem by bylo, jako dobře, Doviciózo má novou motorku, tomu rozumím, je to vár jezdec, ale Kajovi dáme tu, aby taky jezdil dobře a byl třeba do 8. místa. Já tomu taky nerozumím. Já to nevím, proč to tak je a dělají a... No, já nevím. Mm-hmm. Jo, stejně tak... Co je, tomu papíru to neublíží, že jo? Takže oni na papír, myslím tím teďka smlouvu, tak je tam popsaných spoustu věcí, jak to má být, ale pak to tak úplně není, jo. Tím teďka mám na mysli, když něco nedostaneme, nebo dostaneme špatný materiál, to je nijak neprokazatelný ta věc, jo. Prostě tohle jste dostali, to je to nejlepší, co máme, tečka. A nemůže s tím člověk si o tom myslet, co chceš, no, to je jasné. Stejně tak... jezdci, kteří jaký motorky. Já, Tito Rabat a Baňa, já jsme letos měli na papíře stejné motorky. Jo. Ale realita úplně taková nebyla. Nemyslím si, že já, Tito jsme měli jiné motorky, to ani ne, ale u Pramaku si třeba nejsem úplně jistý, nebo respektive možná jsem, že ta motorka nebyla úplně stejná. Že je to nějaká politika? Já neříkám, že tam je rozdíl prostě dvou vteřin v naší motorky, aby si vůbec nedovolil říct, ale není to prostě dost stejný. Není to stejný. No dobře, takže v 18. roce potom už to šlo jakoby dolů, nebo jaký? Takže v roce 2018, tak to šlo hodně dolů. Tam to byl poměrně velký problém. Tam byl problém i to s těma křídlama, nekřídlama, jo. Ta motorka byla postavena na to, aby s křídlama bylo, pak se jezdilo bez křídel. Prostě Ducati nedovolí, aby jsme si něco sami udělali, jo. Tam prostě pravidla se měnily a oni, motorky byly vyrobeny na to, aby fungovaly nějak. Ale oni je přeskládali, třeba co se týče ty aerodynamiky a těch křídel. Což je prostě problém. Když se to pravidlo změní, tak se to má změnit dobře. Od teď motorky vyvinutý, jo, tak budou tímhle směrem. Ale ty, co už jsou nějak postavený, tak nejdou předělat. Jo. Takže při střihnutí křidílek, třeba na GP17, byl obrovský problém, protože ta motorka prostě měla fungovat s křídlama, na to byla postavená a měla tu ten stlak dostatečný na to, nebo stlak a tím pádem vyvinutý tlak na to přední kolo. No a když se oddělali ty křídla, tak to tam nebylo. Takže se to změní všechno. Takže se hodně padalo třeba i kvůli tomuhle. A byl to prostě obrovský problém. No. Byl to prostě obrovský problém. A na tom jsme třeba hodně ztráceli. A na tom třeba i rok předtím ztrácel Alvaro. Jo, prostě tak to bohužel bylo. No a takže potom se přešel do roku 2019, do toho letošního. Blížíme se vlastně do finále asi tvé kariéry, jak to vlastně všechno teda probíhalo ten rok. No, 19 závody a potom ten závěr. Abych řekl 19, tak se ještě vrátím do roku 18, kdy vlastně my jsme chtěli s Asparem prodloužit smlouvu na další rok nebo dva. A Aspar taky chtěl. A všechno se to naklánělo tomu, že to uděláme. A najednou to začalo vypadat, že Aspar končí. Jo, pravděpodobně finanční problémy, byly to hlavně finanční problémy, že on musel v GP skončit. Tak jsme se začali dívat po něčem jiným. A já jsem šel pochopitelně do týmu, který jsem věděl, že by teoreticky mohl být volný. Šel jsem za Avintiou. Oni mi řekli, no my tady máme Simeona, Belgičana, který je podepsaný i na rok 2019. Nicméně mají jakýsi problémy, nebudu specifikovat jaký, nevím jaký. A my jsme si už na Red Bull Ringu plácli, že v půlce sezóny jsme byli domluveni. Jo.
věděli jsme, že příští rok pojedeme s Aventurou, zase měli na papíře nějaký, že bylo to zajímavý, ten kontrakt byl zajímavý. No a já jsem začal závodit ten rok s Avinty, relativně byly věci, řekněme, že dobrý. Domluvali jsme se ještě právě na příští sezonu, protože jsme měli dvouletý. To byla zase Ducati, nebo? Ano, zase Ducati. Dvouletý kontrakt jsme s těma podepsali, což bylo super. Během sezóny něco šlo líp, něco šlo hůř, ale nebylo to špatný. Minimálně tým si ho hodně polepšil, protože když bychom srovnávali mě a Simeona, tak tam byl poměrně rozdíl, bych řekl. Bylo tam zlepšení. No a začali jsme se bavit, co a jak dál, protože já jsem řekl, já se chci určitě potkat s týmem a říct si, hele, v roce 2020 spolu zůstáváme nebo ne. My jsme měli dokonce takový kontrakt, že tým musel, my jsme mohli. Takže my jsme se mohli rozhodnout, dejme tomu do půlky sezóny, jestli příští rok budeme pokračovat, nebo jestli nebudeme s tím týmem pokračovat. Ale ten tým se musel akceptovat to, co my řekneme. Mm-hmm. No a já jsem se s nima určitě chtěl sednout, protože my jsme pošli s tím, že pokračujeme, ale nechtěl jsem zůstat v týmu, pokud oni by mě nechtěli. Takže jsem si chtěl sednout a nepovídat o tom, jestli souhlasí s tím, že pokračujeme tam na příští rok. Oni řekli, samozřejmě všechno super, pokračujeme příští rok, tak je to ve smlouvě, skvělý, OK. No ale od té doby se začaly dít nějaké věci. Něco s materiálem, něco tam prostě nefungovalo v tom týmu, jak mělo. Já jako nejlepší takový přiblížení, nebo jako takový přiblížení toho, co se stalo, tak přijeli jsme třeba do Malajzie, kde my jsme chtěli s nima mít meeting právě ohledně těch problémů a co jak bude příští rok. Přijeli jsme do Malajzie a já jsem přišel na to, že oni vyhodili mýho šéf mechanika. Ne hned na místě, ale na příští sezónu. Mm-hmm. Jenomže mě se na to třeba nikdo nezeptal, je to můj šéf mechanik, mě se nikdo nezeptal. To je poměrně dost osobní věc, že? Pro to tebe, jako... je osobní věc, no. Velmi, jo. Teď jsem přišel na to, že to dokonce neřekl nikdo ani Ducati, takže Ducati najednou taky byla zaskočená z toho a jako co se to děje, proč, navíc Ducati musí odsouhlasit šéf mechanika, takže ho vyhodili, bylo velmi překvapivý. A navíc osobně je to pro toho mechanika velký problém, protože když ho vyhodili na konci sezóny, tak on má smůlu, on nebude přijít, už najde práci. Jo. Hmm. Takže velký problém. Tito Rabat, můj týmový kolega, že nejede v Malajzii, protože měl zranění. A oni tam přivezli druhýho jezdce, který ho bude nahrazovat, ale Ducati nic neřekli. A Ducati jim řekl, v žádném případě jste se zbláznili, vy nás o těchto věcech musíte informovat a my se potom rozhodneme, co a jak. To není vaše motorka, to je naše motorka, kterou vám zapůjčujeme. Takže další věc. A největší problém, co tam byl, tak z nějakého důvodu, pravděpodobně finančního důvodu, tak můj mechanik od Elincu, co dělá vlastně pérování přední zadní, což je velmi důležitá osoba v týmu, tak tam najednou nebyl. A říkám, co je, kde je? A oni, no, co si, nějaký problém a on nepřijede. Ale on tam byl celý víkend na tom okruhu. Jenom nepracoval pro nás. Mm-hmm. Protože mi to Elin zakázal, nebo respektive Elin řekl, tento víkend tam prostě nepracuješ. Takže to třeba byl velký problém. Já jsem bez člověka, bez mechanika, který je poměrně důležitou částí týmu, že nastavování pérování je velmi důležitý, tak jsme z toho byli zaraženi. Nicméně, když se trošku vrátím zpět, my jsme v té Malajzii měli mít meeting, protože my jsme už od toho řekněme Silverstoneu nebyli spokojeni s určitýma věcma, které se v týmu děli a chtěli jsme to s nima probrat. OK, měli jsme ten meeting, ale staly se tyto věci. Navíc jsme řekli, OK, my se chceme pobavit ještě jednou ve Valencii, aby jsme to rozsekli, protože takhle to nejde dělat, jo? To je prostě špatně, takže musíme buď to v kontraktu něco upravit, anebo se musíme domluvit. Oni nám řekli, ano, není problém, sedneme si ve Valencii. Ve Valencii jsme to udělali, sedli jsme si, odsouhlasili jsme si ty věci, i když jsme prostě měli problém s tím, co se dělo, ale OK. A příští rok platí? Ano, platí, dle dohody, dle smlouvy, všechno je nalajnované, jak má být. OK, super. A teď se začaly dít ty věci s tím Zarkem. Jo. Což je pro mě absolutně nepochopitelný a mě to rozčiluje. Ať už Zarko nastoupí do toho týmu nebo ne, tak mě to hrozně rozčiluje. Protože Zarko měl tovární tým KTM, ve kterým byl. Nebudeme řešit peníze, ale měl to za baťoch peněz. Jako jo. A mu se tam nelíbilo a on se rozhodl odejít z továrního týmu, když navíc věděl, že tento a příští rok měla 2 roky a po příštím roce se ví, že pravděpodobně chce odejít do Vizioso, chce odejít Crutchlow, chce odejít Rossi. Tady se 3 místa v továrních týmech jakoby uvolní. Říkám, to bys mohl vydržet v továrním týmu KTMky a potom zkusit něco. No nicméně on odešel. OK.
přijelo se do Valencie a Lorenzo neúplně překvapivě oznámil konec kariéry. A najednou Zarco si začal dělat záluz na jeho místo. Mm-hmm. No ale Marquez měl jiný plány a chtěl tam bráchu, což si protlačil, čemu už se nedivím. No a najednou se Zarco rozhodl, že hrozně nutně potřebuje příští rok závodit. Tak proč odcházel z té KTM, když chce závodit, jo? Potřebuje nutně závodit. A začal se nějakým způsobem tlačit do Ducati. Nevím jakým, nevím co, ale prostě začal se tam tlačit. No a samozřejmě tyhle řeči se kolovaly padokem a tak. A já jsem na základě toho ještě dvakrát, nebo jednou ten víkend, dal znova meeting s tím týmem, kdy mi řekli, Karle, to je blbost, to jsou jenom keci, my s ním nemluvíme, my počítáme s naší smlouvou, všechno je v pohodě, jako vůbec to neřeš. OK. Pokračovalo to nějak dál a já jsem v úterý a ve středu na testech ve Valencii, protože samozřejmě tady tyhle ty řeči dál kolovaly, tak jsem se znova chytl Rubena Ksause, který se tam všechno tak nějak stará v tom týmu, jakože manažer, a říkal jsem, hele Rubene, řekni mě na rovinu, jak to je, a on co? No s tím Zarkem, že jo, nebo vůbec se mnou. A on prosím mě vůbec to neřeš, to je prostě úplná blbost, my s Zarkem se fakt vůbec nebavíme, jo, a ty máš prostě podepsaný kontrakt, tak co řešíš, jako všechno je v pohodě. OK, dobře. Od té doby jsme se neviděli, my jsme si volali ve čtvrtek vlastně právě po té Valencii, kdy jsme všechno v pohodě, OK, já jsem zrovna právě z té Valencie domů po testech, ono ve středu to bylo. Ve čtvrtek jsme si volali. No, takže já jsem měl nějak zrovna domů nebo něco, všechno jsme si řekli v pohodě, OK. A v pátek večer, doslova nějak v 8 večer se dívám na mail, přišel mě mail od někoho, jo, jak jsem to rozkliknul, nějaký Španěl, že jo, rozkliknul, spoustu příloh, 5-6 příloh, tak jsem to postupně otvíral, všechno španělsky. První příloha byl nějaký psaný papír, to bylo něco jako plná moc, to vypadalo jako, jo. Nebo asi to byla plná moc. A byla to plná moc tomu člověku, co mě psal, notářovi, který byl jako oficiální notář týmu e-sponzorama nebo firmy e-sponzorama, což je Reale Avintia tým, jako jo. OK, dobrý, no. A teďka další dokument jsem rozklikl, mám spoustu v PDF-ku, je to ani nešlo skopírovat, ale ve španělštině. Já jsem prostě nevěděl, co tam je na španělsky, tak nějak rozumím, když se baví okolo lidi okolo mě. Ale ne, že by byl na takový úrovni, že bych si překládal jako oficiální dokumenty, jo, což je oříšek kolikrát i v češtině, že jo, jak je to, no, jak to je formulovaný a tak. No tak jsem to dal na nějakého Google Translate nebo něco takového, protože co mě zbylo. No a vyplývalo z toho, vypadalo to jako, že to je ukončení našeho kontraktu. Co to je? Tak jsem samozřejmě psal i volal Rubenovi, tata udělal to stejný, psal i volal Rubenovi, absolutně bez odezvy. Jo. Nebral telefon. Nebral telefon, neodpovídal na zprávy. A on odpovídá do 2 do rána, odpovídá takhle a od 7 od rána zase. Prostě na telefonu non-stop, odpovídal vždycky hned. Jo. A teďka přišla mu to, já jsem za to poslal přes WhatsApp, tady jsem viděl, že mu to přišlo, ale jako nepřečetl to. Jo. Další den píšu mu znova, zas nic. Večer už jsem mu psal, to jsem měl tady s... Co to bylo? To je jedno, večer jsem mu psal, ale Rubene, já ráno, jo, to byla totiž tady ta akce, podle mě fanklubová. Mm-hmm. To byla ta akce fanklubu mýho tady, nebo jako ne fanklubu, ale mých fanoušků a lidí okolo závodění. No a já mu večer píšu, hele Rubene, odpoledne pozdě teda. Co to má znamenat? Já zítra ráno odjíždím do Cherezu, jako ve 4 se mě odjíždím, co? Jako vy mě pošlete, ani nikdo nezavolá, ani pošlete mi co, jako co to má znamenat, co to je? Jo. A on je napsal, jo, je to výpověď kontraktu, do Cherezu nejezdí, už se mnou nekomunikuj, nebo už mě nekontaktuj. Člověk, který se celou sezonu tvářil jako obrovský kamarád, přišel, půjčoval si ode mě auto, když potřeboval někam jet, jako na závodech pochopitelně, jo. Půjčoval si ode mě auto, spal se mnou na hotelu, všechno hrozný kámoš. A teď mě napíše tohle. Nejsou schopni ani napsat, ani mail v angličtině, ani osobně mě nejsou schopni napsat, ani mě nezavolají nic. Podepsaný kontrakt máme. To si dělají srandu? No nedělají, že jo. Takhle přišla moje výpověď. Což já jsem říkal, kdyby mě nechtěli jako jezdce, OK, není problém, to se může stát, ale řeší se to uprostřed sezóny. Od prostředku sezóny jsme všechno odkývali, tak ty výsledky šly jenom nahoru, no, byly mírně lepší, nešly to k horšímu. Jo. Kdyby za mnou na Ferrochu přišli a řekli mi, co a jak se děje, nebo prostě se mu normálně bavili, tak to je prostě druhá věc. Ale tak, aby na konci sezóny, po prvních testech, které už jsme objeli na nové motorce, jo, to najednou udělali a ještě tímhle způsobem,
tak to mi tam nepřijde fér. Někdo říkal jako, ale ty jsi taky vyšel po Simeonu, jak si nestěžuji. To není úplně pravda, protože já jsem za nima byl a oni tenkrát řekli, že Simeon končí ten rok, protože měl jakýsi problémy, já nevím, jestli finanční nebo jaký, nevím, prostě, že končí. A navíc se to dozvěděl už na Red Bull Ringu, což je v půlce sezóny, takže měl druhou půlku sezóny k tomu, aby cokoliv se od toho odrazil. U mě to bylo trošku jinak. Já jsem dokončil sezónu, kontrakt jsem měl, my jsme všechno splnili, sezóna byla naprosto zaplacená, všechno bylo, jak mělo být. Otestovali jsme první testy, dokonce s novým šéfmechanikem, jo, o kterým jsme nevěděli až do těch testů, kdo to bude, protože prostě nám nikdo nic neřekl. A najednou všechno řekli, že v pořádku, najednou tohle. To si nemyslím, že je úplně, já myslím, že to je úplně fair business jednání a nemyslím si, že to je úplně fair osobní jednání, respektive si myslím, že to je velmi. No a jak to bude z tvého pohledu teď pokračovat? Tak potřebujeme se teďka podívat na to, co přesně, co a jak smlouvu porovnat, podívat se na to a jako já to určitě chci nějakým způsobem řešit, jo? Ale musíme se na to podívat. No, je to pořád ještě čerstvý, pracujeme na tom a chceme se na to podívat. Ale jaký řešení z tvého pohledu je možný? Jako vrátit se do týmu asi ne v té ne, to, i kdyby, já jsem dokonce ještě říkal, slyšel, potkám se s nějakýma lidma z GP a tak a původně tam měli teda Zarco. Ale slyšel jsem, že teďka je to tak sotva možná 50-50, jo. Mm-hmm. A podle mě oni zjistili, že je možnost Zarca, nějak to začali řešit a uspěchaně udělali tohle stok se mnou. A teď se možná dostávají do problému, že jestli jim to ten Zarco nepodepíše, tak kdo teda. Mm-hmm. Jo. Nevím, jestli to tak je, ale... A kdyby ti řekli, hele, Kájo, zapomeň a pojďme zpátky, šel bys nebo nešel? Jasně šel, ale nepřinesu ani korunu do toho týmu a chci výplatu, což oni nemůžou udělat. Mm-hmm. Ne, než jako, kdo by se hrnul někam, odkud ho vyhodili. Jo, vyhodili mě od někud a já se tam budu vracet, to jako ne. Takže jakoby nešel. Jo, za určitých podmínek ano, dejte mě prostě super motorku, dejte mě dobrý podmínky, jako ano, ale na rovinu to ten tým neudělá, protože to udělat ani nemůže, si myslím. Takže znamená to, Kájo, že je to konec tvé motocyklové závodnické kariéry, myslíš? Nebo ještě nějaký další... Já jsem od té doby dostal poměrně dost nabídek, ne do Moto2, tam nic nepřišlo, ale jinak. Britský superbajky, americký superbajky, světový superbajky, Moto E a Endurance. Takže ono je to v podstatě všechno ostatní, jo? No. Kromě toho mistrovství je tam MotoGP jakoby celýho, co jsem jezdil, tak všechno ostatní, ale já se do toho opravdu moc nehrnu, protože teďka už je na to relativně pozdě, zhánět si nějakou hodně dobrou motorku. Nic z toho nebyl tovární tým, takže by přišla Ducati třeba tovární ze superbajku, tak by to opravdu bylo zváženou, jo. Ale nic z toho takového nebylo. A Moto Ečka, ta nabídka popravdě byla asi nejzajímavější ze všech. Ale já ty Moto Ečka moc to nemám rád. To je divný, že? Já jsem se vždycky k tým elektrikám vyjadřoval velmi negativně, takže myslím, že by bylo i dost divný, kdyby do toho šel teďka. I když jako ta nabídka byla lákavá, ale ty Moto E moc se mě do toho nechce. No. No tak jestli z mýho pohledu jako českého fanouška motocyklového závodění můžu říct, Karle, děkuju za tu kariéru, co jsi pro to udělal. Ani taky děkuju. Nekončíme ještě povídání, ale tady řekl bych, teda jsme na konci toho velkého závodění, jestli to teda tak je, i když držím ti palce a kdyby se něco objevilo, budu jenom rád, ještě budu moc dál sledovat. Ale chtěl bych se teďka vrátit ještě k věcem, který kolem tebe tak jako bývají ve vzduchu. Že jo? Nebo obecně mě to zajímá, protože ty jsi člověk, vlastně, který to zná nejlíp z nás všech, tak jak to vlastně v tom MotoGP chodí s tím financováním a s tou takovou tou obchodní nebo závodní politikou. Říká se, že ta Dorna je takový všemocný šéf, že preferuje samozřejmě jezdce z Itálie, z Francie, ze Španělska v prvé řadě, protože jsou to velký trhy a podobně. A že jako Čech nebo i z jiných zemí má jako člověk těžko vůbec šanci se tam prosadit. Je to pravda nebo není to pravda? Jak ty to cítíš? Pokud je člověk marketingově zajímavý, tak je o něho postaráno jinak, jak když je prostě marketingově nebo politicky nezajímavý. Že jo? Takže to je v celku normální a funguje to tak. A já si myslím, že i to, co se týče minulosti, tak to jenom potvrzuje. Když se podíváme prostě do minulosti závodění, tak angličtí závodníci byli ti nejlepší na světě. Ale v tu dobu byly anglické motorky ty nejlepší na světě. Mm-hmm. Pak byli Japonci ti nejlepší závodníci na světě a byli klidně tři Japonci na bedně, tedy tři ze tří.
ale japonské motorky byly nejlepší. Potom přišli Taloši, kteří byli Italové, byli prostě nejlepší a nikdo jiný než Italové nebyli. No ale na Aprilce, že jo. Tenkrát 125-250 ovládala Aprilia a všichni na ty Aprilce tam byli. Potažmo potom i v MotoGP byli, jenomže v MotoGP neměli čerpnout v 500, jenomže tam neměli čerpat vodka jiná než 250-125, která byla plná těch Italů, jako jo. Takže tam byli Taloši. Teďka jsou tam samý Španělé, ale samý Španělé, no a u moci je Dorna. Dorna to celý drží. Mm-hmm. Jo. Jako za mě tohle není náhoda. Kam zmizeli ti Japonci? Ti Japonci byli tak dobří, tolik jich tam bylo. Kde jsou teďka? Zmizet, nerodí se rychlí Japonci? Mm-hmm. To je přece blbost, tomu nevěřím. Jo. Sem tam nějaký je, sem tam nějaký Angličan, ale kde jsou ti, co byli tak rychlí? Prostě není možný, že by byla generace tam, generace na druhé straně země koule, to prostě podle mě není možné. To znamená, že ty týmy si vybírají kluky podle marketingového potenciálu, spíš dneska, než podle výkonnosti? Ta výkonnost tam musí být, to ne, že si vyberou Španěla jenom proto, že je Španěl. Ta výkonnost tam vždycky musí být, ale pokud mají dva a je to Španěl a je to... Nebudu říkat Čech, ať to nestavu na sebe, ale je to Slovák nebo Maďar třeba, jako Maďar. Jasný. No tak proč radši nevzít Španěla? My radši budeme mít Španěla předu, protože je to pro nás prostě politicky daleko zajímavější. Mm-hmm. Tak to bohužel je. No a to rozhoduje, no vlastně ty týmy to rozhodují, nebo ty, že tam ten trh je větší, že jo? Ta Honda prostě prodá víc motorek ve Španělsku než v Česku nebo Maďarsku. Záleží na týmech, ale samozřejmě i na té Dorně záleží, protože ona to musí schválit a posvětit v podstatě. No a jak je to s těma financama? Kolik stojí takový provoz třeba motorky, nebo kolik stojí sezóna, nebo třeba jde to nějak vůbec říct? Jde to říct, jde to celku přesně říct. Věc, která není nějak utajovaná, takže motorka stojí 22 milionů euro, respektive... Kolik jsi říkal? 22 milionů euro. A to je ten pronájem? To je pronájem motorky na rok, ale ono zase motorky dvou motorek, náhradních dílů, ne padacích dílů, ale náhradních dílů a člověka od Ducati, který sedí v boxu. Tak tam je nějak cena 22 milionů euro, ale oni ještě zapadací věci tam je to minimálně. Zapadací věci jsou jaký věci? No, když spadnu a něco rozmlátím, že jo? Jo, takhle. Ale tam prostě já si myslím, že to je ještě další milion euro navrch jako za ten rok, co se dá jenom Ducati. Tady Panečku, podle mě řekne 3 milionů. To je docela dost peněz, no. A potom samozřejmě chod celýho týmu, který si člověk spočítá, že když mechanik bude brát 2000 euro v průměru, Možná víc, já nevím. No jasný, a přesuny, a letenky, já teď si myslím, kolik jich tam je, krát celý rok, že jo, potom nějaký odvody jsou samozřejmě, plus letenky, plus jídlo, plus hotely, jo, to všechno, když takže se dá dohromady. Takže bratelně nějakých 100-150 milionů korun? Nebudu říkat, protože já to nevím, jo, já to opravdu jasný. Nevím. No to jenom tak přemýšlím na tím. A jsou dva jezdci. Tak to tak jako samozřejmě dva jezdci jo, jsou... Jo vlastně, aha, to je za jednu motorku. No, jako za jednu část týmu, jo. Tak to jsme jinde, no. Samozřejmě dva jezdci jsou svým způsobem levnější než jeden, že jo? Jakože samozřejmě to číslo je větší, ale ne krát dva. Protože ten kamion je pořád jeden. Jo, ten manažer jasný, je pořád jasný, jeden. Jasný, jo? Jasný, jasný. Takže... No, hlavně ta motorka, že jo? Ty díly, to je ten náklad. No. To je peněz. Takže to je spoustu peněz. Ale ono pozor zase, tam jsou různý příspěvky. Takže třeba Dorna Irta dává příspěvky týmu. Já nevím, jak je to v letošní sezóně, nebo jak to bylo v letošní sezóně, ale v minulosti oni nasadili tu maximální cenu té motorky na 22 milionů euro proto, že 2 miliony euro Dorna přispívala na jezdce týmu. Takže v podstatě pokryla náklady na motorku. A když ten tým si koupil, nebo pořídil, pronajmul levnější motorku, třeba starší model, tak mu třeba mohli zbýt nějaký peníze. Který samozřejmě vynaložil jinde, ne, že by to dosídali do kapsy, ale jo, takže ono to, a ono je to, teďka říkám úplně jednoduše, jak to tam funguje, ale to prolínání je tam potom daleko složitější, jakože Irta třeba zaplatí transport věcí, jo, ale podle výsledků a podle dalších aspektů, které tam mají, dají určitou váhu, určitý kila, který zaplatí, že vám dáme 2,5 tuny, prostě vám dáme 4 tuny třeba, jako jo, mm-hmm. Který jsou zaplacený, jo, což zase se prostě nějak do toho musí započítat, do toho rozpočtu, jo, a takhle tam je toho spousta tady těch aspektů, které já sám všechny neznám, který právě to dost komplikují, takže to není prostě cena a tu musí zaplatit tým, ale různě se to tak... Je to docela zašmodrchený, no a říká se, že vlastně ten jezdec, kromě té úplně té nejužší špičky, počítám, že třeba, já nevím, Rossi nebo Lorenzo ve své době největší slajno, Marquez dneska asi nemusí nosit do toho týmu žádný peníze, nevím, možná je to jinak, ale že prostě od té špičky dál, dejme tomu plácnout od pátého místa dolů, nebo nahoru, dolů,
že se musí do toho týmu nosit peníze, aby člověk mohl jezdit. Je to pravda? Funguje to takhle? Je to napůl pravda, protože každý ten jezdec musí něčím přispět. Samozřejmě, že to Valentino, že to Marquez, tak přispěje tím svým jménem a tím, že oni na něho, že jo, vydělají ty peníze tím, že to je on, že ho tam vezmou a platí, naopak oni jemu, jo. Ale je pravda, že většina jezdců tam něco přinést musí. Oni nepřinesou peníze, ale přivedou třeba sponzora svého velkýho, jo. Nebo jim garantuje nějakýho sponzora, který ho můžou natáhnout na něj do toho týmu. Takže tímhle způsobem ano, tímhle způsobem se to tam děje, to určitě jo. Výplaty samozřejmě tam jsou extrémně vysoký u těch úplně prvních špičkových jezdců a pak to jde jako rapidně doklesá dolů. Jo. A to znamená, že ty třeba teďka si jezdil ty poslední 3 roky MotoGP, tak ty jsi dostával pravidelně nějakou výplatu, anebo součást, jako by tvoje výplata byla součást toho, co jsi tam přinesl a řekli, tak tady můžeš jezdit, ale ježdi si z čeho chceš. V podstatě to bylo takhle, já jsem samozřejmě potom měl další sponzory, ze kterých jsem jako čerpal, svoje osobní. Přesně tak, to byly osobní sponzory. Jo, jakože třeba helma, kombinéza, boty, rukavice, tady ty merchandising nějaký tenhle taky za tobou? Já jsem merchandising nedělal. Já jsem neměl merchandising. Jenom i vlastní, ale to se bavím o pár korunách. Jasně, jako, rozumím. Tomu rozumím, ale teďka podepisuješ smlouvu a oni řeknou, dobře, tak u nás budeš 2 roky jezdit, ale potřebujeme, abys přinesl plácnu 30 milionů korun. Jo? Funguje to takhle? A ty musíš teda jít a přivízt nějakého sponzora? Svým způsobem ano. No, a když to neuděláš, tak tam nebudeš jezdit. Je to tak? Tak v podstatě ano, že jo, to funguje jako jakýkoliv obchod jiný, že jo, takže ano. Najdou jako jinýho pilota, který ty peníze donese? To už je na nich, že jo, to je, jak říkám, jakkoliv... No ne, mě jde o to, jestli je to v kontextu s tou výkonností. Jestli řeknou, Kájo, ano, ty jsi dobrý pilot, my tě chceme, ale nutně potřebujeme na provoz tohle peněz a musíš je donést, jinak to prostě nepůjde. Tak ty peníze potřebují taky, tak ať tam jede Rossi, nebo ať tam jedu já, že jo. Jasně. Takže... Buď to donese jezdec, nebo to na sebe nějakým způsobem může natáhnout ten jezdec, no a nebo prostě má smůlu, jako oni potřebovat, aby tohle stok dostali a bez toho prostě nemůžou, jo. Když půjde do sámošky tady si koupit Marquez a rohlí, tak je jedno, jestli jsi to ty, nebo jestli do Marquez, prostě stojí pětikačku a hotovo, že jo, a jestli tu pětikačku nemá, tak je jedno, kdo to je. Trošku přehnaně řečeno, že jo, a to stejný je to, jako jedno, jestli jsou to rohlíky, nebo jsou to závody a motorky, prostě tyhle peníze tam musí přinést a je to jedno, kdo to je, nebo jestli je to Marquez a přijde do Avintie, řekněme do toho týmu, kde jsem jezdil já, oni ty peníze stejně tak potřebujou, jo, samozřejmě můžou říct, OK, my tě podepíšem zadarmo a můžou tajně doufat, že vzhledem k tomu, že to je taková osobnost, že to je jméno, který... takže na něho natáhnou nějaký sponzory. Jo, a samozřejmě, čím ten jezdec je lepší, tak tím můžou, mají větší možnost nebo vyšší možnosti toho, že opravdu najdou nějakého zajímavého sponzora. A takže to fungovalo, takže ty jsi řekl, dobře, tak já teďka půjdu ze Superbike do MotoGP, půjdu se poptat a do té stáje a do toho týmu. A oni řekli, jo, Kájo, máme tady volno, stojí to tolik a tolik, když to seženeš, tak u nás můžeš jezdit. Jo? Tak nějak si to představuji? Tak nějak se to dá říct, tady, jo. No a ty potom jdeš a hledáš, nebo máš kolem sebe nějakého manažera, třeba stará se o tebe někdo? Mně s tím pomáhá hodně táta tohle. Tata s tím pomáhá hodně, nebo v podstatě on to dělá tady tohle. Ale ne, že tam dá svoje peníze, ale najde partnera, který tam dá, nebo je tak napůl? Je to mix. Táta se vždycky staral o tohle stok a já jsem se staral o ty svoje osobní sponzory, jako když to tak řeknu. Jo. Takže já jsem si prostě našel potom... na to, aby říká se o tobě, zlí jazykové říkají, že jsi takový trošku jako tatínkův mazánek, nebo takový jako, oni říkají, počkej, ale to je jedno, my víme, o čem mluvím, že prostě bez státových peněz bys nemohl závodit a nemohlo by to být. Je to pravda, nebo ne? To pravda je, že jo. Ale ukažně nějakého kluka z těch závodníků, který by bez státy závodil. Takže jakoby... Chápu to správně, že prostě chudý kluk vlastně nemá šanci, pokud nebude mega talentovaný a nebude jezdit jak Rossi. Je to velmi obtížný, protože dneska, v dnešní době, ta cesta už trošku je, ale něco málo do toho vždycky investovat musí. Nějak ten člověk musí začít na nějaký minibajka, motokrose něčem. Jo, potom může jít do Red Bull toho Talent Cupu, jakoby, jo, nebo Red Bull Rookies, a oni mají výběrový řízení, kde vyberou nějaký jezdce. Tam je zvětší pán Salač z Česka. Filip Salač, promiň, Štěpán. Jezdil tam i Kuba Konfejl, jezdil tam i Karel Hanika. Ano, vím. A tam je to relativně, pokud to říkám správně, relativně zadarmo. Já myslím, že cesty a tak se musí platit, možná ubytování, ale to samotné závodění ne. Takže tohle je taková
cesta, kde se dá jakoby bez jako nějakého většího obnosu peněz se dá jako závodit, jo. A když tam bude dobrý, bude vyhrávat, co všimnou, může jít dál. Ale i tady ti kluci většinou musí přinést nějaký peníze potom do těch mototrojek do mistrovství světa. Ale prostě už je vidět, už se rozjede nějak to svoje jméno, tu svou kariéru a tu svoji image, na kterou potom může jako dál čerpat, jo. Ale takže tam nějaká cesta je, ale všeobecně, že jo, tak ty minibajky něco stojí, ten klub na to musí sednout, nebo ten motocross, na to, aby udělal ty první kroky. Když pojede mototrojky, tenkrát 125, zase minimálně dodávka, motorka, nějaký díl a nějaký nářadí, prostě tak to se, jako, jak to chcou ty lidi udělat. Takže nějaká investice tam je. Neříkám, že ten člověk musí mít strašně moc peněz, dá se to dělat i za... Tak dobře, ale třeba menší peníze, ale prostě tvůj táta řekl, dobře, aby Kája jezdil, tak založíme mototým a budeme ho financovat. To není úplně běžný postup. To není určitě běžný a určitě v tomhle, co jsem měl navrch, to jako nemůžu říct, že ne. To tohle mě hrozně moc pomohlo a... Jo, nicméně, otázka asi je spíš o tom, jestli ta podpora tátová a jeho peněz a jeho organizačních manažerských schopností odpovídala míře tvého talentu. Jestli by ten talent, který máš, stačil i bez téhleté podpory na to, aby ty závody mohly jezdit, anebo jestli to bylo jakoby podmíněno, jo, tady těma... Co na to mám říct, já to nevím, že jo. Jako tohle je věc, kterou já nevím. Já si myslím, že vyhrál jsem motodvojka, byl jsem na bedně motodvojka na třetím místě. V MotoGP jsem vzal 7. místa, byl jsem druhej na gridu. To se nepodaří každému borcovi z ulice, co jezdí na motorce. Jo? Nebo nepodařilo by se to každému borcovi, co jezdí na motorce, kdyby závodil MotoGP. Mm-hmm. Takže ono je to jako hrozně těžko říct. Já věřím tomu, že to šlo už i proto, že za mnou přišlo spoustu dalších týmů, který tenkrát, jak jsem říkal, Poncheral v Tech 3, Cecchinello, s Aspanem jsme se domluvili, s Aventio jsme se domluvili, měli jsme rozjednaný další meetingy, takže to nebylo úplně marný, bych řekl, že jo, protože tohle to by se nikdy nepodařilo. Kdyby asi v tobě neviděli potenciál, tak tě nebudou oslovat. Tak se vůbec nebudou bavit, jo, takže takhle to vidím, jo, prostě ty peníze se tam prostě přinést museli, ale to není můj případ jenom, jo, to je spoustu jezdců, kteří tam, já bych řekl, skoro až no řekněme půlka těch jezdců, že nějakým způsobem musí přinést. Já to chápu, takže ten talent, který v tobě bezsporně je a ty výsledky tomu odpovídají, tak byl vlastně tímhletím, měl šanci se rozvinout a měl si šanci díky tomu teda to zrealizovat. Je pravda, že samozřejmě kdyby nebylo táty, který mě podporoval, pomáhal, měli jsme svůj tým a tak je možný, že bych se tomu nikdy nedostal. Jasně. Jo, že bych se prostě takhle daleko nikdy neposunul. Na to nemám co říct, ale myslím si, že takhle to má zase každý z těch kluků, že jako Valentino nebyl kluk, co prostě šel a pozbíral motorku někde po cestě a začal závodit a tátu si ho nikdy neviděl. Ne, to samozřejmě dotlačil k tomu táta, samozřejmě mu to zprostředkoval, pomohl mu přes svoje kontakty, dotlačil ho někam, protlačil ho tak, aby se ukázal a pak mu to začalo jít a potom se osamostatnil. Ale nemyslím si, že někdo z těch kluků by to udělal jako samostatně, že by... Tomu rozumím. Sám se rozhodl a sám to na svoji pěst. Tak jako je to asi nutná podmínka. Možná víš kdo, takový lidi, jako je třeba, a jaka nechci kecat, Troy Bayliss podle mě začal závodit, když mu bylo 20 nebo něco takového, 21. Ten to možná udělal vlastní pěst. Ale to není případ dnešní době. V dnešní době 21 let, když někdo sedne na motorku, tak může jezdit maximálně okolo domu, ale už nebude jezdit MotoGP. Takže možná Troy Bayliss, anebo tady tíhle staří dobří závodníci, tak ti k tomu přišli sami. Ale jestli to správně chápu, jako chci tak jako tomu rozumět, že to nebylo tak, že by tě táta tlačil, aby si naplnil nějakou svoji ambici a řekl prostě náš Kája bude jezdit v motocyklu. To bylo naopak přesně. Bylo to přesně naopak, protože já jsem tlačil naše rodiče, no moje rodiče, ty chtěl jezdit. K tomu, abych mohl jezdit na motorkách, abych mohl závodit. Rozumím tomu. Jo, děkuju za odpověď. No a ještě mám tady jedno, říká si, máš přezdívku mezi nepřísníky Padája. Ve smyslu asi, že jsi hodně padal. Jak to je? Padal jsi jinak než ostatní, víc než ostatní? Bylo období, kdy jsem za sezonu spadl víckrát než ostatní, nebo jakože prostě jsem měl hodně pádů. To určitě bylo. Ale za poslední roky tomu tak určitě není, takže tady ty keci, co se na to občas jsou, tak mě to občas vytáčí, protože říkám, hele, podívejte se na to, kdy jsem spadl naposledy. Jak v závodě, tak kdy jsem vůbec spadl naposledy, protože například teď ve Valencii jsem dvakrát spadl. V pátek a v sobotu, no v pátek, nevím, prostě dvakrát jsem spadl. A předtím
bylo 5 nebo 6 závodních víkendů, což je čtvrt roku, což je u nás závodní hrozně moc, když jsem ani jednou nespadl, ani v tréninku, ani v kvalifikaci, prostě ani jednou, jo. Když jsem spadl naposledy v závodě, jo, tak když si projedeme ty závody zpátky, tak jich nebylo moc za poslední roky, jo. Byly samozřejmě, byly, a neříkám, že jsem na tom nejlíp, to ne, ale rozhodně to nebylo vůbec špatný, takže tady ty keci, jak třeba jsem si taky někdy četl, stejně to zahodí nebo tak, říkají, tak ty blbečku, tak se podívej, kdy si mi to ale stalo naposledy, jo, nestalo se to hodně dlouho, takže tady ty řeči jako typu zase, tak kdy bylo to předtím, jo, takže tohle jsou takové věci, které bohužel na tomhle tu jsou, ale to jsou lidi, dost často lidi, kteří za mě jsou nějak sami frustrovaní a nebo si to aspoň myslím, že jsem přesvědčený, dost často za nima stojí nějaká hloupá přezdívka, žádná fotka, nic osobního, nemají co dělat, píšou tohle stok na netu a takový lidi se nedají přesvědčit, protože ty to mají prostě v sobě zažraný a vidí to tak a když já jsem právě okay. Chtěl tady u toho rozhovoru, abys měl možnost se k tomu vyjádřit, říct to, bude to tam na tom internetu na věky asi a můžou se lidi podívat, co si o tom myslíš ty, nebo o nich, o tom, co říkají. Ale k tomuhle se v dnešní době těch sociálních médií, za posledních tady 10 let, se k tomu vyjadřuje tak strašně moc známých lidí, jak ti, říká se jim hejtři, že jo, na tom internetu, jak je to jakoby velký problém, jak ty lidi, když jsou skrytí prostě za tou přezdívkou svojí za tou klávesnicí, prostě jasně. To je jedno, tak jak je pro ně jednoduchý pomluvat. Ale do očí to nikdo nikdy neřekne. Mě to řekl jednou jedinkrát člověk jeden a to bylo úplně někdy v mých začátcích. Mě nikdy nikdo tohle neřekl do očí, protože jsou to prostě za mě zbabělci v podstatě tady v tomhle tom, tak se to dá říct. No, protože jako napsat to na ten internet je tak strašně jednoduchý. Hele, ještě mě v tom tvým povídání zaujala ta situace, kdy vlastně jedete to MotoGP a teďka ty řekneš, ale takhle to dál nejde, já chci skončit a jdu pryč z týmu a tak. A teďka celou tu dobu ten táta vlastně tě podporoval, že jo, dal do toho spoustu peněz, energie, schopnosti, všeho. A teď mu Klouček řekne, hele, víš co, já jdu jinam, jako mě už to s tebou jako nebaví, už máme blbý vztahy. Jaký to bylo, co to znamenalo pro vaši rodinu? Tak jako? Samozřejmě takovýmhle způsobem to úplně neproběhlo, ale to jako bylo to nepříjemné, no, ale já jsem to tak cítil, já jsem to tak viděl a s tím se už nedalo nic moc potom dál dělat, jo, protože to prostě za mě nefungovalo to, jak to fungovat mělo. A vaše rodina to nějak poznamenalo, nebo máte dneska dobrý vztahy? Máme úplně v pohodě. Jako táta to přijal, prostě Kája dospěl a jde si svou cestou. Tak asi to nebylo úplně jednoduché začátku pro nikoho. Já si myslím, no právě. Ale jo, je to naprosto v pohodě teďka. Tak to je moc dobře. Víc než v pohodě, prostě je to úplně skvělý všechno, takže. Ty a ještě mi řekni, jaký to je, to fakt, že já jsem nikdy v životě a ani nikdy v životě tak nikdy nepojedu, jako je prostě, ty jsi nejrychlej kolik, 340 na motorce nebo kolik? No ne, přes 350. Přes 350, pro mě nepředstavitelný, absolutně. Jaký to je, když jdeš takhle po rovince takovouhle šílenou nějaký. Rychlostí? No ne, ale ještě jsem nedokončil otázku. A teď se ti blíží vracečka, zatáčka, kde se řadí na dvojku nebo na jedničku. Jaký to je? Co to dělá s tím tělem? Co to dělá s hlavou? To je něco, na co člověk postupně zvyká. Takže kdyby někdo se tě zeptal, jaký to je jet v autě. No, jaký, no. Prostě jedu v autě, tak jako on je to takový pocit. Já na té motorce strávil tak strašně moc času, že to neřeším. Neřeším, že ta rychlost je 353 km v hodině. To neřeším. Prostě takhle to nevnímám. Dobře, ale když se nadechneš na té zatáčku té cílové rovince, tak už seš té zatáčce. Jako. To není pravda, protože ta rovinka je, to je přehnaně řečeno jak runway na letišti. Jo. To je prostě, tam nejsou žádný sloupy, keře, nic. Tak tím, jak je to všechno plynulý, tak ono to nevypadá tak strašně rychle. A navíc máme naučený OK, na rovinku, tam jsem, já nevím, 7 vteřin na rovince, že jo, pak se přibližím k určitému bodu, tam začnu brzy, takže ono je to všechno, to jde postupně tak, jak to má jít. Jako automaticky víš, že tady zpomaluju, tady přeřazuju, tady se nakláním. Na to používám většinou body na té trati, že jo, nějaký, že vím, že tam něco je, podle čeho. To v té rychlosti nemůžeš zaznamenat ten bod. Úplně vůbec. v pohodě. Tak jako nesmím nic malýho, že jo, když takhle jsem takový X-ko na trať, tak to by byl problém, ale teďka máme třeba ty čáry z boku, že jo, který naznačují vzdálenost od zatáčky, jo, takže třeba to podle toho. Jo, takže to jako není to vůbec problém. Samozřejmě ty G-čka tam jsou a jsou tam velký, ale zase je to něco, na co si člověk prostě zvykne. Jo. Jaký je přetížení v autě, když pojedu, co s tebou dělá přetížení v autě, když jdeš zatáčce a pojedeš rychleji? No,
tohle, že jo. No, jasný, tak všechno, co k tomu můžu říct, jo. Takže tam samozřejmě díky tomu, že nakláníme tu motorku, tak ty síly působí spíš, že mě stlačují, než mě odtahovali. No, ne, já spíš myslím takový to prudký brždění, zrychlování, že to s tebou cvičí, jako že dostává krk, ne, záda, ramena. Cvičí, ale já jsem třeba s krkem nikdy neměl problém. Hodně jezdců mělo, no, má. Ale já jsem s krkem nikdy neměl problém. Mám silný krk a nemám problém jako se svalama s tím, že mi bolo za krkem v zádech, to ne. No, už jste si vyprávěl, jak jste se tam okopávali někde. Jaký to je? To taky nad tím přemýšlím. Jedete kládu jako prase a jste vedle sebe na 10-15 cm a teďka do sebe těma loktama nebo kolenama. No to je pravda, ano, že jste, ano. Jo, plus minus stejně rychlý, takže tam ten rozdíl, jako samozřejmě je to nebezpečný, protože když se něco stane, tak to, je to problém, ale jsme prostě vedle sebe v přibližně stejné rychlosti, takže jasně můžeme, ale třeba když jedeme 300, tak do sebe nejdeme loktama, to jako se neděje. Jo, takže... To jsem se právě chtěl zeptat, jestli by, že teď mám pocit, že se to trošku i MotoGP tak jako začíná, nebo kolem Marquez se trošku tak jako diskutuje, že nejezdí vždycky úplně jako hezky a fair a čistě. Je to problém, nebo není to problém? Tady takový to, ty lokty vystrčený, nebo trošku jako... Hele, v dnešní době, to vidí jako problém, ano. Ale za mě, já si zároveň myslím, že v dnešní době začíná být čím dál tím víc přepravidlováno v tom MotoGP. A to se nebavím teďka jenom tady o tomhle, ale všeobecně. A za mě to závodní bylo daleko lepší těch 15, 20, možná i 25 let zpátky, kdy se jezdilo opravdu na ostrý lokty, jo? Že prostě šli do sebe natvrdo, pustili to do té zatáčky. Jasně, je to nebezpečné, s tím souhlasím, ale to si ti jezdci taky uvědomují. Nikdo nechce spadnout nebo se nějak moc ohrozit nebo něco, takže to každý bude dělat do určitého limitu, ale přehánět to úplně nebude. Jestliže se objeví takový Marquez a třikrát, čtyřikrát někdo zhodí, tak opak někdo vyšle takovým způsobem, že si to zapamatuje velmi dobře. Takže tam jako nějaká ta... nějak by se to prostě za tu dobu vyrovnalo a myslím si, že by to bylo úplně v pohodě, že by to bylo lepší závodění. Já bych byl pro, ale rozhodně by to bylo trošku nebezpečnější, ale nemyslím si, že až tak moc. Rozumím. No a ještě mi řekni, jaký jsou vztahy mezi závodníkama. Jako mezi, mě by zajímaly dvě skupinky, jednak čeští závodníci, jak jako z té malé země, když nás je, nebo malé z Česka prostě, když to zmiňoval Kubu Smrže, zmiňoval si Kubu Konfejla, Filipa Salače, jaký máte vztahy, bavíte se, nebavíte, kamarádíte se, poradíte si, ty máš přece jenom jakési zkušenosti, nebo s Lukášem Peškem, kdy jsi. Byli jste jako kamarádi nebo konkurenti, anebo spíš jste žádli jeden na druhého, aby náhodou, nebo jaký to bylo vlastně? Tam se na rovinu zcela. Bavíme se, když se potkáme. Nijak si neradíme, protože nemáme jak v těch jiných kategoriích, je to prostě na to velké rozdíl, že není jak. Bavíme se, ale my se tam až tak moc nepotkáme v tom paroku. Přestože to je relativně malá plocha, na který všichni žijeme, tak že jo, já mám jindy tréninky, tím pádem mám jindy povídání s mechanikama, tím pádem mám jindy obědy a večeře, takže my se prostě naprosto míjíme. Já tam Kubu nebo Filipa ve čtvrtek a to ani ne moc často, no rozhodně ne pravidelně, jo. Takže tak. Ano, a v tom tvým poli toho MotoGP, jako, jaký jsou vztahy mezi lidma? Jsou jestli kamarádi nebo nekamarádi, nebo spíš se jenom řeknete zdár, nebo se ani nezdraví třeba, jak to funguje? Zdravíme se určitě, kamarádi spolu nejsme a když se tam někdo spolu baví, tak jsou to většinou třeba Italové s Italama, Španělé se Španělama, anglicky mluvící teda s anglicky mluvícíma, že jo, protože tam je těch národů víc, který si rozumí. Jasně. Takže spíš takhle je to propojený. A úřední jazyk bývá, nebo úřední většinový jazyk je angličtina, jo? Anglicky se bavíme tak. Jasné. No a třeba ani ten Valentino Rossi, třeba, který je opravdu ikona toho všeho, má jakoby výjimečný postavení mezi váma, jestli sama koukáte na něj z úctou, nebo spíš je to normální, prostě normální další závodník mezi nimi. Takže žádný jako respekt navíc, nebo úcta, nebo ne. Nevím, něco takového. Neřekl bych. A jste kamoši s Valentinem? Aspoň trochu? Nebo když se potkáte, řeknete si dvě věty? Nebo... Jo, to jo. Nedá se, že by jsme byli kamarádi, to ne, ale telefon na něho mám. Nezavolal jsem mu nikdy. Ale... Máš na něho telefon, mohli bychom ho pozvat do motoplku, ale tak to musíme rozhodně zkusit. To rozhodně zkusíme. Je, to by se mi líbilo moc. No, tak jo, tak to jsem rád, že to všechno víme. Je něco, co bys nám chtěl říct ty sám za sebe, nebo fanouškům, nebo lidem, co budou sledovat motoplky, něco? Ono je třeba... strašně moc věcí, o kterých by se dalo jakoby ještě povídat dlouho, jo, protože kdyby jsme zůstali jenom u motorek, tak já nejsem motorkář, jenom co závodí, já jsem prostě motorkář, že mě prostě motorky baví, takže od různých tréninků, motokrosu, supermoto, který jezdíme, až po to, já teda nepoužívám moc na silnici motorku, jenom tím způsobem, že skútr do města, protože to je pecka,
tam je to prostě rychlý nebo lepší. A hrozně rád vyjíždím třeba na dlouhý výlety na motorkách. Jsme se bavili o té Adventure KTMC, co mám, kterou teda letos jsem měl trošku problémy s tím, ale to je jedno. Ale jezdíme na výlety do míst, kde většinou lidi úplně nejezdí, někteří jo, ale ne úplně. Jeli jsme Patagonii v Chile a v Argentině, jeli jsme celou Skandinávii, jeli jsme kompletně celý Balkán, v Černobylu jsme se byli podívat, takže... A to máš nějakou partu, nebo kolik vás jezdí takhle, nebo... No, naše parta jsme dva. Jo, ty a kamarád, jo? Ale je to hlavně proto, my se dívali po více lidech, ale nakonec jsme z toho dokonce úplně ustoupili a už se po nikom nedíváme, protože my jsme trošku blázni a myslím, že by s náma jen tak nikdo nevydržel, protože my teda jedeme takový den z toho, že spíme ve stanu a děláme si párky večer na ohni a tak, ale hlavně my ujedeme nesmysl kilometrů denně. Jo, že lidi nám říkají, že jsme blázni a že to je moc a že si to nemůžeme užívat, ale my se to takhle prostě užíváme, tečka, jo. Takže my jsme spokojení. A... Ale občas se jít někam podíváte na nějakou památku nebo jo, na něco. Jo, máme naplánovanou cestu právě po takových jako zajímavých místech, které chceme vidět, ale i já, i můj kámoš Honza, tak on, my nepotřebujeme tam trávit hodiny nebo procházet, se podíváme, jo, pěkný blik a můžeme jít dál. A strhává tě to k rychlosti, jsi zvyklý jezdit v obrovských Ani rychlostech? Ne. Ne. Nejezdím pomalu, takže musím říct, že třeba někdy jedu a najednou, ježišmarja, měl bych asi trošku jako povolit, jo, ale ne, že bych jezdil 200 po okreskách, jako to ne. To ne. Já si myslím, že to je nebezpečný. Nemám to zapotřebí, jako jo, a aspoň zatím to nemám zapotřebí, doufám, že nikdy nebudu mít. A jedeme svižně, to jo, ale nejedeme tak, snažíme se jet aspoň bezpečně v nějakých mantinách. A máš ještě, mi řekni poslední otázku, co mě napadá, máš nějakou představu o své vlastní budoucnosti, co bude s Kájou Abrahamem za 5, za 10 let, kde budeš, co budeš dělat? Dobrá otázka, ale protože to je čerstvý, tak já vůbec nevím. Já prostě vůbec nevím a teďka jako tak samozřejmě... Tak na motorka už asi závidět nebude, že jo, za 10 let, počítám, to jenom Rossi, jinak někdo. A teď, jak před chvilkou tak zmínil, asi bude končit za chvilku, což je logické. Tak jako spíš jako vidím nevyšší, jako kde by ses viděl, jakoby... Já nevím, já teďka vůbec roli... nevím, na mě to, jak říkám, na mě to ještě pořád moc čerstvý a přemýšlel jsem nad tím už a znepokojuje mě to, že vůbec nevím, co a jak bude dál. Samozřejmě to trošku stresuje a je to prostě jako nepříjemný pocit, ale budu muset s něčím přijít, něco vymyslet, něco začít, no. Budu ti držet palce, Kájo. Děkuji moc za to povídání. Přátelé, Díky. Já myslím, že jsme si to užili všichni. Kája Abraham, jezdec MotoGP, jeden z třech našich nejúspěšnějších závodníků z pohledu výsledku mistrovství světa. Já myslím, že to bylo hrozně fajn. Možná to bylo trošku delší, ale to už je potom na vás, jestli si to třeba přerušíte, vypnete, jak chcete, necháme to na vás. Já za to moc děkuju, Kájo. Děkuju, že jsi otevřel podle mého soudu svou duši. Řekl znám věci tak, jak je cítíš. Jsem za to vděčnej. No a přátelé, zase příští motoplky budou s někým zajímavým, tak se těšte, sledujte nás a mějte se moc hezky. Ahoj.